Dobré odpoledne, vážení členové učené společnosti České republiky a vážení hosté. Dobré odpoledne, vážení členové učené společnosti, vážení hosté, vážení posluchači vzdálení po Zoomu nebo na YouTube. Vítám vás na panelové diskusi na téma Open Access, pozitiva a rizika. K tomu ještě řekneme dále trošku více, představím i panelisty později. Ten program je složen ze tří částí. V první části uslyšíme krátkou přednášku pana profesora Daniela Krále z Masarykovy univerzity, kterého zde vítám, na téma Open Access nejen zlato se třpití, které nebude jak obvyklým úvodem do Open Accessu, který jste už asi slyšeli mnohokrát, ale to téma tam bude jaksi jeden nový model, který dává naději té vědecké komunitě, že zase se vrátíme do těch starých dobrých dob kvalitního, možná ne tak častého publikování. Oproti tomu, co potom uslyšíme v té druhé části, v té panelové diskusi, kde hlavní téma budou tedy zneužívání tohoto systému Open Accessu predátory, predátorskými nakladatelstvími a speciálně teda situace v téhle věci u nás, která v poslední době se podle mě docela zlepšila, to k tomu se taky dostaneme díky zásadním stanoviskům Akademie věd a dalších institucí. Proto ta beseda je v češtině, protože ten, jak si to těžiště bude v situaci, komentáři k situaci v České republice. A třetí části potom na závěru v poslední zhruba půl hodině bude prostor na vaše dotazy, na dotazy z Zoomu, z chatu a podobně. Takže teď bych předal slovo panu profesoru Královi, aby se... Dobrý den, vážení členové učené společnosti, vážení hosté. Dovolte mi, abych začal tím, že bych poděkoval učené společnosti, speciálně panu profesoru Trelifajovi za organizaci této panelové diskuze a za příležitost zde vystoupit. A rovnou bych podotknul, že já si teda neciním, jako mou ambicí není představit Open Access, mou ambicí dokonce možná není ani představit Diamond Open Access, který profesor Trelifaj zmínil, ale mou ambicí je trošku jako říct nějaký svůj subjektivní pohled na publikování, proč publikujeme, a říct nějaké vlastní zkušenosti nebo postřehy. A rovnou upozorním, že budu možná trošku provokativnější, až možná trošku v některých názorech extrémnější, než ve skutečnosti jsem. Doufám, že příliš nezvednu tlak ani panelistům, ani publiku, ale naopak jako zažehnu nějakou diskuzi, která doufejme bude následovat. Já jsem si připravil velmi krátkou přednášku. Předpokládám, že vás nebudu tady mluvit víc jak 10 nebo 15 minut. Samozřejmě, pokud byste měli nějaký dotaz, tak v průběhu přednášky mě můžete kdykoliv přerušit, byť nejsem členem panelu, takže spíš jako se těším na tu následnou diskuzi a mou ambicí je opravdu jenom jako zažehnout to naše dnešní setkání. Já bych začal otázkou, proč vlastně publikujeme. A tady jsem si připravil jako úvodní stránku jednoho z těch starších časopisů, speciálně časopisu Mathematische Annalen, který byl založen v roku 1864, pokud si dobře pamatuju, na univerzitě v Lipsku. A svým způsobem, jako když si tuhle otázku položíme, tak všichni víme publish or perish. Když nebudeme publikovat, tak jo, naše výsledky nikdo nebude znát, zmizíme z toho obecného radaru vědecké komunity, a takže musíme publikovat, aby všichni naše výsledky znali. No a, jo, a za tímhletem účelem taky vznikly vědecké časopisy, speciálně například tady Mathematische Annalen, že když se před, řekněme, 100-150 lety někdo přišel na nějaký výsledek, zaslal ho do redakce časopisu, časopis ho vydal, časopis byl rozeslán na jednotlivé univerzity, věci si jeho kolegové si přečetli a proto jsme publikovali. Jo, publikace v časopise byl způsob šíření výsledku. Nicméně jako potřebujeme tohle dělat dneska v době internetu, proč prostě, když máme nový výsledek, proč si ho prostě nedáme na web, kde jako, jo, nemusím jako rozesílat tu tištěnou kopii, jo, nemusím jo, plýtvat papírem, každý si ho může přečíst dokonce hned, můžu dělat změny podle toho, jaké dostanu zpětnou reakci. Nicméně jo, jako cítíme, že ten způsob publikování nebo ta publikace v časopisech přináší dvě věci. Za prvé máme recenzní řízení, to znamená, někdo řekne, že to, co jsme vymysleli, je správně nebo dává smysl a je v nějakém smyslu zajímavé.
A s tou zajímavostí taky souvisí to, že různé časopisy mají různou prestiž. A byť jako, že nikdo z nás není odborník přes všechny oblasti, tak jsme schopni říct, že když některý výsledek byl přijat v publikaci v některém velmi prestižních časopisů, tak byť třeba mu přímo nerozumíme některým technickým detailům, tak budeme mít nějakou indikaci jeho kvality, což samozřejmě pomáhá v kariérním postupu a k získávání grantů. To znamená, jako aspoň já osobně cítím nějaký posun od toho, že původního záměru, že publikace byly ke sdílení výsledku, že je to spíše nějaký jako verification plus quality stamp v dnešní době. No, jak jsem řekl, tak dneska už časopisy nečteme tak, nebo aspoň já jsem jako hodně dlouho nebyl v nějaké knihovně si vzít číslo časopisu, otevřít ho a přečíst, ale většinou jako časopisy stahujeme, byť jako knihovny stále poskytují ten servis, že máme předplatné časopisy, které někdy zahrnuje tištěnou verzi, někdy online verzi, někdy obě verze a typicky že se nalogujeme, stáhneme, přečteme PDF. Což samozřejmě jako vedlo k otázce, zda že v momentě, kdy vydavatel, můžeme se bavit o Springer, Elsevier nebo jiný vydavatel, ten časopis vydá, pošle do knihovny, tak každý vidí, jako, že ta fyzická hodnota má nějakou jako hodnotu, to znamená, že platit předplatné takovýhle časopisu necítíme jako nějaký velký problém. Na druhou stranu, jako ty online verze, můžeme možná přemýšlet, jestli neměly být zdarma, nebo jestli opravdu to předplatné má být tak vysoké, jak je. A ty částky byly poměrně vysoké, a třeba v matematice, a kromě matematiky byla tahle iniciativa, která vedla k bojkotu nakladatelství Elsevier, protože mělo poměrně vysoké ceny předplatného, kterou inicioval Tim Gowers, tehdy profesor na univerzitě v Cambridge, nositel Fieldsovy medaile, a rozšířila se zejména v oblasti matematiky, informatiky a biologie a vedla k tomu, že řada z nás se rozhodla, že nebude recenzovat nebo nebude posílat své články do časopisů vydávaných Elsevieru, právě aby došlo ke změně politiky, aby došlo ke zlevnění předplatného a celkově, aby náklady, které naše komunita má s tím, že vydáváme výsledky, se snížily. A jedním jako z těch hnacích motorů bylo, že když něco vymyslíme, tak a chceme si to přečíst online někde na webu, tak musíme za ten přístup platit, což jako nebylo možná by úplně fair, protože jo, máme grantové prostředky, dostáváme peníze od vlády, aby jsme něco vymysleli a pak se k tomu nelze dostat zcela svobodně. A na to zareagoval něco, čemu se říká open access, nevím, jestli český překlad otevřený přístup, nicméně myslím si, že se zcela říká open access, a jmenovitě zareagoval Gold Open Access, že pokud někdo má zájem vydat časopis, tak aby si ho každý mohl hned stáhnout, tak zaplatí tomu vydavateli nějaký poplatek za to, že ten časopis vydá, ale na webu bude hned ten příslušný článek k dispozici zdarma ke stažení. Což samozřejmě vede k nějakým otázkám, které jako často rezonují v komunitě jako double dipping, jestli když ten vydavatel si jednak řekne o předplatné a zároveň si řekne o poplatek za vydání, zda to vlastně nedostává dvakrát zaplaceno za tu samou práci, což vedlo k řadě jako iniciativ, o kterých pravděpodobně v následné diskuzi uslyšíme, ať už je to plán S nebo transformační smlouvy a tak dále. Samozřejmě teď jako se můžeme ptát, jaký je přínos Gold Open Access, zejména v době, kdy třeba aspoň v matematice máme oborový repozitář, kam většina z nás ukládá články hned při submitování, to znamená, že vlastně jsou k dispozici i hned po té, co vymyslíme, a to, že ten článek vyšel v nějakém časopise, se opravdu redukuje pouze na verifikaci správnosti a quality stamp. A já bych teďka trošku odbočil a udělal jako malinkotou provokativní vsuvku a chtěl bych jako přednést myšlenku, že kde je poptávka, je nabídka, což uslyšíme i asi v té následující debatě. A alespoň před 20 lety já jsem dostával tak aspoň jednou za měsíc e-mail, kde jsem byl zvaný řečník na nějaké konferenci, nenutně na Havaji, občas to byla Florida nebo nějaká jiná exotická destinace, kde prostě kdybych zaplatil $1,500 nebo nějakou jinou částku, mohl jsem prostě ze svých grantových peněz zajet na dovolenou, a samozřejmě všechny ty konference se tvářily prestižně. Tyto e-maily trošku ustaly,
Nicméně v dnešní době naopak dostávám řadu e-mailů, které mě vyzývají k publikaci v různých časopisech, které právě účtují za přijetí poplatek a slibují, že recenzní řízení bude rychlé. Samozřejmě tohle se liší oborově, nicméně jako jsou časopisy, které mají impact faktor, které splňují všechny ty standardy, které bychom od nich očekávali v matematice nebo v informatice, kromě toho, že článek třeba přijmou do 2 nebo 3 týdnů, což je hluboko pod průměrnou délkou recenzního řízení, aspoň v těch oblastech, ve kterých já pracuji, kde 12 měsíců třeba není žádná míra, byť samozřejmě matematika, teoretická informatika, co se týká časopisu a délky recenzního řízení, jsou na jednom z těch vyšších extrémů. A ten business model je takový, že ty vynakladatelé, jim vlastně nejde o kvalitu, jim jde pouze o splnění těch kvalitativních ukazatelů, že když někdo bude chtít se stát docentem, profesorem, prostě ukáže, že má články publikované v časopisech s impact faktorem a vlastně si svůj kariérní postup zaplatí. A často musím říct, že aspoň v poslední době u některých vydavatelů, o kterých asi dál uslyšíme, se snaží víc etablovat tím, že vznikají různá zvláštní čísla, která mají jako velmi dobré guest editory, to znamená, dochází tam ke směsi zvláštních čísel, které mají relativně dobrou úroveň s tím, že mají standardní čísla, kde ta úroveň třeba není tak vysoká, anebo jsou různé pobídky, jako mě třeba před 3 týdny zarazilo, že jsem z jednoho nakladatelství, které má sídlo ve Švýcarsku, dostal e-mail, že když u nich budu publikovat, tak nemusím vůbec nic zaplatit a navíc dostanu $2000, abych mohl jít na nějakou konferenci. Takže to je samozřejmě taky způsob, jak si zvednout prestiž a pak samozřejmě na ty argumenty, že daný časopis třeba nemá kvalitu, tak se říct, no a podívejte se, tady byl článek od toho onoho podpořený tou či onou prestižní výzkumnou agenturou. No a to nás samozřejmě vede otázka, jak poznat predátorský časopis. Kdysi existoval Bílův seznam, který obsahoval ty nejpredátorštější z predátorských časopisů a tento seznam jako už není udržovaný a vedl k řadě právních otázek, protože samozřejmě právníci těch vydavatelů, kteří vydávali časopisy na tom seznamu, tak se ohrazovali, že jejich časopis zrovna na ten seznam nepatří. A často dneska uslyšíme, že se máme podívat, zda daný časopis je uveden v Directory of Open Access Journals a já jsem úmyslně přeškrtl Directory of Open Access Journals, protože bych chtěl zdůraznit, že to, zda časopis bude zařazen do Directory of Open Access Journals, znamená jenom, že splňuje nějaké technické požadavky typu, že na webu se najít jako redakční radu, články jsou nějak indexované, ale ty požadavky vůbec neříkají nic o kvalitě, ať už jako úrovni toho časopisu nebo kvalitě recenzního řízení. A z mého pohledu řada těch typicky predátorských časopisů, které splňují ty znaky, které jsem zmiňoval před chvílí, je v Directory of Open Access Journals a řada těch vydavatelů, které z mého pohledu jsou velmi problematické, tak naopak jako aktivně Directory of Open Access Journal podporují, protože to dodává kredit jejich časopisům. A poslední 2 minuty bych chtěl strávit tím, že představím model, ke kterému já jako se snažím aktivně přispívat, který se jmenuje Diamond Open Access. Někdo mu také říká Platinum Open Access, byť asi myslím si, když jsem se ráno udělal search pomocí Google, tak Diamond Open Access je standardní a rovnou bych, jako standardnější název, a rovnou bych řekl, že se nejedná o nový model, speciálně The Electronic Journal of Combinatorics, což je žurnál nebo časopis oblasti, ve které pracuju, tak ten existuje už od roku 1994, to znamená, že mu letos bude 30 let, jestli dobře počítám. Příští rok mu bude 30 let, děkuju. Tak, děkuju. A já bych jenom stručně vysvětlil, co je Diamond Open Access. Články jsou vydávány zdarma online, to znamená, každý se k ním může dostat. Za vydání článku se nic neplatí. A v zásadě ten časopis, že jo, podobně jako ve většině časopisů, editoři dělají svou práci zdarma, recenzenti dělají svou práci zdarma, autoři do značné míry také, byť jsou podpořeni nějakými granty,
tak jediné, co je potřeba, je samozřejmě nějaké technické zázemí. To znamená, ten časopis nějak jako, jo, když není tištěný, jakože dneska už většina Diamond Open Access časopisů není tištěná, tak jako potřebuje nějaký web a potřebuje nějakou indexaci, potřebuje nějak zajistit i nějaké minimální standardy. A zde bych zrovna řekl, že plán S, o kterém jako předpokládám, že většina z nás slyšela, tak má ty požadavky poměrně velké, speciálně požadavky na archivaci, které přinášejí netriviální náklady. A já osobně, když se podívám, kdo podporuje plán S, tak mezi podporovateli plánu S najdu řadu vydavatelů, o jejichž kvalitě mám přinejmenším pochybnosti, ne-li přímo bych řekl, že mají znaky toho chování, které jsem zmiňoval na minulém slajdu. A trošku přemýšlím, jestli ty technické požadavky nejsou až jako přehnané s nějakým bočním úmyslem. Samozřejmě, že jo, můžeme si, nebo aspoň já jsem přečetl řadu historek o tom, jak někdo opublikoval v nějakém Diamond Open Access časopisu, který třeba za rok, za dva přestal publikovat a už ta publikace není dohledatelná, jaká to byla tragédie. V této souvislosti bych rád zmínil časopis K-Fury, který vydával Springer, a tenhle časopis před několika lety zanikl a taky nebyl k dispozici. Takže jo, takže ty argumenty, jakože archivace, velké nakladatelství něco zaručují, já jim úplně nevěřím. Co se týká té nutné technické podpory, tak třeba tady jsem bych chtěl zmínit v mé oblasti, a nejen v mé oblasti, ale třeba i asi polovina z těch časopisů je, řekněme, matematicko-informatický z těch 23, tak CNRS, Francouzská akademie věd, má webovou platformu, která speciálně slouží k vydávání Diamond Open Access časopisů. A také Diamond Open Access časopisy jsou sdruženi v síti Free Journal Network, která v tuhle chvíli zahrne 80 časopisů, a většina je přírodovědných, řekněme zhruba polovina, ale další polovina je společenskovědních a z ostatních částí věd. Já jsem si tady dovolil na slajdy přidat odkazy, pokud by někdo se chtěl blíže seznámit. A ještě bych chtěl zmínit, a to je poslední, ní věc Leibniz International Proceedings in Informatics, které založilo vědecké centrum DAXTU, což je vědecké centrum v Německu v oblasti informatiky, které se primárně zabývá pořádáním konferencí, pořádáním intenzivních workshopů v informatice, a založilo online proceedings jako alternativu k Lecture Notes in Computer Science, které vydával Springer, které byly poměrně drahé. A původně Lipix Proceedings fungovaly v Diamond Open Access modelu, nicméně, jako co jsem vyrozuměl, tak došlo k nějakým právním sporům, zda DAXTU tímhle směrem nezneužívá dotaci, kterou dostává od německé vlády, protože oni dostává na organizování workshopů, ne jako vydávání proceedings, protože platil někoho, kdo se o ty proceedingsy staral technicky, takže tyhle proceedingsy už v dnešní době nejsou vydávání zdarma a museli na ně zavést poplatek. Tak já vám poděkuju za pozornost a zároveň řeknu, že se těším na následující diskuzi, a vrátím slovo Honzovi Telefajovi. Tak já děkuji Danovi Královi za jeho zajímavou přednášku. Myslím, že k ní budou i dotazy, ale nechal bych až na později. A pokračoval bych to tím, co jsem slíbil, že představím dnešní panelisty, z nichž až na dva jsou všichni přijali pozvání a přišli osobně, takže děkuji taky za váš čas. Představím je v abecedním pořadí, tak jak je tady máme na našem oznámení. Původně byl záměr pozvat paní profesorku Rojtovou, což je, jak víte, asi jedna z nejznámějších českých vědkyň v oboru chemie, ale nějak bohužel to nevyšlo, nereagovala na to pozvání. Ale máme tu neméně významného českého chemika, profesora Michala Hocka, kterého znáte jakožto vedoucího druhé sekce naší učené společnosti, zároveň je tedy v Ústavu akademie věd České republiky. Dále bych představil pana inženýra Jiřího Marka, což je vedoucí Ústavu výpočetní techniky Masarykovy univerzity. Doufám, že to říkám správně. Děkuji. Pak je tady asi mediálně nejznámější člen panelu, a to je pan docent Daniel Minich z CERG, toho asi znáte, občas dostáváte e-maily o tom, co dělá IDEA, a taky jsme tady mluvili o
hodnocení vědy, který jsem se hodně zabýval, vlastně zabývá stále, takže to je člověk, který sice není přímo přírodovědec nebo není humanitní vědec, ale právě vlastně ta scientometrie a ten pohled jaksi statisticko-matematický na věc je mu bližší než těm jaksi speciálně zažraným specialistům třeba v matematice nebo chemii. Pak je docent David Kosař, který bohužel nemohl přijít, měl by být online na Zoomu, takže pak časem ho poprosím o vyjádření. To je člověk, který je vedoucím katedry ústavního práva na právnické fakultě Masarykovy univerzity, čili je to obor z právní vědy. Jinak, jak vidíte, snažili jsme se, aby ty obory byly, aby to nebyl jeden obor, nebo dva, nebo tři, ale aby jich skutečně každý člověk reprezentoval jiný obor nebo jiný pohled na věc a často i jinou instituci. Dalším naším hostem, no, panelistou, je inženýr Martin Svoboda, což je ředitel Národní technické knihovny a zároveň předseda ČekeLibu. Doufám, že stále, nevím, ten projekt končil loni, ale to se možná o tom neskončil. Aha, tak dobře, tak tím lépe. Takže stále předseda ČekeLibu. No, dobře, tak to potom. Pak je další Zoomový participant, je na Zoomu, protože už je v Anglii, působí na Loughborough University v Anglii, v Spojeném království, je to pan doktor Václav Štětka, který je sociolog a taky tady, jak si on působil na FSV dříve, nebo možná ještě částečně působí a zná to prostředí, myslím, univerzitní, humanitní docela dobře i z té negativní stránky. A poslední v abecedě je tedy pan profesor Jan Trka, kterého zde vítám, bývalý poděkan druhé lékařské fakulty a je to odborník na hematologii a dětskou onkologii, takže lékař, medicína. Takže to je tolik tedy k těm panelistům a teď bych poprosil o PDF soubor, aby se promítl, který jsem uslal a asi možná vemu to ukazovátko, možná. No dobře, jak to snadne. Takže to jako matematik vždycky jsme zvyklí začínat, jo, děkuji, začínat tím, že se definuje to, o čem se bude mluvit. Takže tady to je článek, který vlastně celý je věnován definici toho, co to je predátorský časopis. Vyšel v časopise Nature v prosinci 2019. A jako ne, že bychom tak potřebovali si to objasňovat, co to je. A tohle ale nějak se s tím po stole nějak neposouvá. Dobře, už by to měli. Tak, tady poprosím o zvětšení té definice, to je tady ta žlutá věc. Či tohle, jak si po dlouhé debatě se řada odborníků shodla v roce v prosinci 19 na tom, co to je predátorské publikování a predátorský časopis, já to přečtu, kdyby jste to nemohli přečíst česky. Predátorské časopisy a vydavatele jsou entity, které preferují vlastní zájem na úkor akademické kvality a je charakterizováno nepravdivými nebo zavádějícími informacemi, odklonem od dobrých vydavatelských a publikačních praktik, nedostatkem transparence a nebo používáním agresivních nebo nevybíravých metod získávání publikací. Takže tohle je definice, která je zajímavá tím, že vynechává úplně to, o čem tady byla už před chvilkou řeč, a sice kvalitu recenzního řízení v těch časopisech. A to tady je poznámka, tamhle, prosím o zvětšení tohohle žlutého okna, které svítím nahoře. O tom zřejmě dlouze debatovali a ukázalo se, že existuje řada takových časopisů, které nejsou ještě jako považovaný za predátorský, ale už nejsou dobrý a právě to, že nejsou dobrý, je tím, že mají špatné nebo nekvalitní recenzní řízení. A druhá věc, která v tom podle mě hrála roli, jsou, že existují některé obory, kde ty publikace vlastně ten recenzent nemá šanci přečíst nebo zkontrolovat, protože jde třeba o nějaký experiment, který on nemůže prostě opakovat a podobně. Takže já jsem třeba na matfizu zažil i kvalitní publikace z fyziky z nějakých větších kooperací, kde to recenzní řízení trvalo týden, ale prostě ten experiment trval třeba dva roky. Takže ta délka třeba recenzního řízení v některých oborech nemusí znamenat tolik. A tady ještě poprosím o to posunutí toho. A tady je velmi důležitá věta nakonec. Ještě jednou tady. Celá ta věc, chci zdůraznit, to myslím, že je docela dobrý postřeh, který možná se k němu vrátíme v debatě. Ještě ne, tak se omlouvám, já to radši nebudu šahat. Dobrý. Takže ta druhá věta. Ještě trochu. Ne, ještě.
Ještě trošku. That's red, tamto, ano. Tato hrozba, tedy toho, co budou, že budou muset odolávat těm predátorům a tak dále, pravděpodobně nezmizí, dokud budou univerzity používat počet publikací vědce, který vědec se vyprodukoval jako kritérium pro jeho postkariérní postup nebo konce graduaci. Či tohle je, tak si myslím, ten message, kterou nám dává tento panel, který definoval predátorské publikování. Takže tohle je obecná definice, která se týká všech oborů a proto je taková jaksi užší. Poprosím o další, nebo já to zkusím přepnout, teda ano. Takhle třeba, tohle třeba udělala Evropská matematická společnost počátkem roku, že vydala, tak si ušla dalším krokem nejenom, že máme definici, tady mimochodem ta definice je trošku zúžená a je tam přímo to recenzní řízení jako zmiňované, jako nekvalitní. Počátkem roku 22, ano. Ano. Takhle, on ten materiál existoval už dřív, ale trvalo jim to asi půl roku, než to dali na web, teď je to už na webu. A to jsou přímo pokyny pro ksi lidi, co mají dělat, když tady cítí, že si hrozí to, že by měli se spadnout do toho síta predatorského publikování. Není to určeno ani pro mladé, ani pro staré, je to prostě univerzální jakýsi postup, jak si postupovat podle návodu, jak i kritéria tedy zkoumat a pak se tedy rozhodnout, jestli třeba v daném časopise publikovat nebo reagovat na danou výzvu. Takže tohle, takhle to pak konkrétně vypadá, mimochodem tahle aktivita by měla dojít na ty národní matematické společnosti a vlastně podobnou aktivitu by měl vyvíjet i oni časem. Takže to je jaksi důsledek, když už máme definici, tak můžeme něco dělat. A tadyhle teda, myslím, že ta situace u nás po nějaký době váhání, a mluvilo se o Bílově seznamu a nebílově seznamu a tak dále, se jaksi některé instituce docela výrazně rozhoupaly. Já bych zvlášť ocenil teda aktivitu Akademie věd, nebo přesně řečeno, tady to je stanovisko nebo vyjádření vědecké rady celé Akademie věd České republiky, které přímo zmiňuje tedy nakladatelství MDPI, jakožto nakladatelství, ve kterém není žádoucí pro zaměstnance Akademie věd publikovat, s tím, že se to nemusí vůbec ani počítat do té aktivity. Takže to byl velice významný krok, na který navázal třeba, tadyhle máme stanovisko Matematicko-fyzikální fakulty, který je z léta minulého roku, a tam se jde ještě dál, že nejenom, že se nedoporučuje publikovat, ale dokonce se nedoporučuje vůbec, jak si se podílet na té činnosti tím, že je člověk editorem nebo připravuje zvláštní vydání a tak dále. Tam třeba v té matematice běžně ty časopisy mají třeba 800 editorů, 8 chief editorů a všechno to jsou samá zvláštní vydání, že? A tak dále. Takže tohle je, to je vývoj, který nastal v minulém roce, ale ten byl podnícen už předchozími aktivitami a já bych tady zvlášť vyzdvihl aktivitu pana profesora Trky, který už na druhé lékařské fakultě o rok dříve, tady to, co promítám, je jeho jaksi materiál, který je stále, myslím, dostupný i na webu, tohle je teda staženo z toho webu. A tím bych tady začal vlastně už tu panelovou diskuzi, že bych ho poprosil možná o komentář k tomu, a co ho k tomu vedlo a jak jestli už to mělo nějaký dopad na druhé lékařské fakultě nebo dál, co byste k tomu mohli říct. Děkuji. Děkuji, Jan. Já jsem přistoupil k tomuhle kroku jako proděkan pro vědu, spíš z pocitu takové bezmoci a říkal jsem si, že když nemůžeme postupovat oficiálním způsobem, protože obvyklá reakce je, tak nám teda definujte, co je predátorský časopis a teď mají impact faktor a teď jsou ve VOSu a teď jsou v prvním kvartilu a tak dále, takže na neschopnost definovat přesně predátorský časopis jsem se rozhodl reagovat tím, že napíšu takovejhle článek, který vlastně neříká vůbec nic, nemá žádný dopad, ale doufal jsem, že to vystraší a odradí některé kolegy, kteří si udělali z publikování v MDPI model. Já myslím, že to částečně zabralo, ale jak říkám, nemá to žádný jako skutečný dopad a samozřejmě to nebrání lidem publikovat v MDPI, nebrání jim obhajovat na těch článcích, podstupovat jmenovací řízení a zejména je uvádět do počtu indikátorů, které požadují všichni možní poskytovatelé podpory. Ale navázal jsem na to letos znovu, před 2 týdny jsem publikoval další článek na podobné téma na našem webu
kde to trochu víc jako ještě rozebírám. A ještě bych rád někdy pokračoval takovým článečkem na téma, co dělat a co by měla být ta cesta z tohohle, z téhleté pasti ven. A ještě bych chtěl poslední, než dám slovo dalším diskutujícím, na celém tom diskurzu o predátorech a MDPI v Čechách mě vadí jedna věc, a to, že se hodně mluví o tom, že to je nějaká taková past, do které ty nebozí vědci padají. A to je, myslím, hodně to je stanovisko knihovníků a taková ta snaha o edukaci. Prostě poučme je, oni to nebudou dělat. Prostě nás to je schéma, s kterým ty lidé vědomně pracují. Dneska neexistuje nikdo, podle mě, kdo by nevěděl, jak ten systém funguje a proč je to špatně. A to, že to používají a vymlouvají se, to je prostě strategie. Tak jenom, abychom se spíš zaměřili na tu prevenci a na to, jak se s tím poradit, než na tu edukaci těch lidí, protože myslím, že skutečně není to problém edukace, ale úmyslu. Děkuji. Já ještě tedy v to první kolo začnu vyvoláváním a pak už ta debata bude volnější. Takže poprosím teď možná pana profesora Hocka, který je chemik a vím, že v těch oborech jako fyzika a chemie to stanovisko k MDPI nebylo nikdy tak úplně ostré, protože tam možná občas je nějaký i dobrý časopis, takže možná to vidíte trošku jinak. Takhle já bych jako možná začal trošku víc ze široka a ještě bych jako malinko reagoval na tu úvodní přednášku, protože mně přijde, že tam mi chyběla jedna věc, proč vlastně publikujeme, nebo proč se snažíme publikovat v těch dobrých žurnálech, nejenom proto, že prostě to dává nějaký punc, jako řekněme lepší kvality pro nějaký promoce do vyšších pozic prostě a získávání grantů, ale vlastně to množství těch informací, které se vygenerují, a proč to nedat jenom na web vlastně ještě, jo? To množství těch vědeckých informací různé kvality, které se vygeneruje v současné době, je tak obrovské, že to prostě nikdo nemá absolutně šanci pojmout a přečíst všechno. Samozřejmě můžeme používat různé vyhledávače, které nás někam nasměrují, ale stejně to množství těch informací je prostě takové, že to nelze postihnout. A vlastně pokud je článek publikován v některém, řekněme, z těch oborově prestižních časopisů, které pokládáme za dobré, tak vlastně tam je to vybráno na základě kritéria, samozřejmě, aby to bylo správně, ale zároveň, aby to bylo jako hodně zajímavé, aby to prostě jako bylo vědecky hodně nové a zajímavé. A proto se snažíme samozřejmě všichni tam ty články umístit. A dokud vlastně fungoval systém předplatného, tak vlastně všechny časopisy měly motivaci být co nejlepší, protože když ty časopisy byly dobré a byly hodně čtené, tak vlastně tam lidi chtěli publikovat, ale zároveň to ty knihovny chtěli odebírat. Takže vlastně všechna motivace směřovala k tomu, aby ty časopisy byly selektivní a aby byly co nejkvalitnější. A samozřejmě jako řekněme pod tou vrstvou těch nejkvalitnějších byla řekněme vrstva takových těch průměrných, které samozřejmě mají svoje místo, které fungují víceméně jako archív, ale mají svoje místo, kde kvalita byla pořád dobrá, akorát řekněme ta významnost a novost řekněme nebyla na takové úrovni jako u těch nejlepších, ale pořád vlastně měli motivaci k tomu, aby se nějakým způsobem zlepšovali a aby byli selektivní. Když vlastně začalo celé to hnutí na Open Access, kde prostě samozřejmě ta myšlenka v podstatě jako je správná za peníze z veřejných zdrojů, vlastně je naprosto legitimní požadovat, aby ty výsledky byly veřejně dostupné bez nějakého poplatku. Nicméně se úplně vlastně změnila ta motivace, že najednou vlastně pro ta vydavatelství začala být motivace, aby toho publikovali co nejvíc, protože jako už jim nešlo o to, aby to odebírali knihovny, ale vlastně když se platí poplatek za každý článek, tak čím víc článků opublikuji, tím víc peněz získám. A to samozřejmě bylo velice lákavé nejenom pro ta predátorská vydavatelství, o kterých se tady budeme dneska bavit, ale vlastně i řekněme renomované vědecké společnosti a renomovaní vydavatelé si najednou všimli díry na trhu a jako i ty renomované společnosti vlastně začaly vydávat časopisy třeba typu PLOS ONE nebo prostě i americká chemická společnost má teďka časopis ACS Omega, kde
kde prostě kritériem není významnost a řekněme jako úroveň té novosti, ale musí ten článek být správně, musí tedy být správně udělán, ale kritériem není teda řekněme nějaká odhadnutá důležitost těch výsledků. Takže tím, že se změnila motivace, tak se vlastně úplně začaly měnit poměry vlastně v celé té oblasti a začaly se i měnit vlastně toky peněz, což je také jako pro nás vědce velice důležité, protože vlastně dřív jsme v podstatě nemuseli řešit peníze na publikování, ale řešili jsme peníze na to, aby jsme zaplatili lidi, aby jsme zaplatili vlastně věcné náklady, chemikálie, které používáme a podobně, a psali jsme granty tak, aby jsme to pokryli a prostě předpokládali jsme, že když bude dobrá publikace, tak nám ji vemou v dobrém časopise a už další náklady s tím mít nebudeme. A teď se najednou zase to celé změnilo, že prostě musíme počítat i s těmi náklady na tu publikaci, jak už bylo zmíněno v té úvodní přednášce, tak vlastně v řadě případů vlastně u těch hybridních žurnálů platíme dvakrát a to nepochybně bude téma pro ředitele NTK Martina Svobodu, který bude mluvit o těch transformačních smlouvách, které se právě teďka uzavírají, které toto částečně vyřeší. Ale já osobně si myslím, že prostě pořád bude nutné mít kvalitní žurnály a že jako vždycky bude potřeba mít prostě nějakou kategorii opravdu těch top žurnálů, které prostě stojí za to číst, kde prostě jsou tak významné články, že prostě je musíme sledovat a pod nimi řekněme bude nějaká kategorie dobře udělané vědy, která prostě jako které nikdo nebude číst, jakože to bude procházet článek po článku a každý z těch článků bude podrobně číst, ale bude vědět, že prostě v téhle kategorii žurnálu je dobře udělaná věda, když prostě z nějakého sekundárního zdroje nebo nějakým způsobem se k tomu dostane, tak bude vědět, že ty články jsou kvalitní. No a pod tím samozřejmě jako kde je poptávka, tam je nabídka, tak vznikly ty predátorské časopisy, které těžily z toho, že vlastně byl tlak na ten open access a vlastně těžili i z toho, že prostě v současné době vědu dělá v podstatě jako mnohonásobně víc lidí než ještě před 10 lety a než kvůli o nějaký situaci, řekněme před 30, před 40 lety, že vlastně dneska dělá vědu celý svět a vlastně všude, jako i řekněme v bývalých rozvojových zemích, vlastně jako dneska jsou univerzity, kde se věda provozuje a samozřejmě ta tradice, řekněme, taková jakoby ta západní, kde prostě nám skutečně se snažíme, aby nám šlo o dosažení, řekněme, pravdivého výsledku nebo správné verifikace výsledků, jako úplně ani filozoficky nejde a zejména vlastně v některých oblastech Asie, že jo, se jako do dneška je taková jako kultura, že prostě čím více toho vyprodukuje, tím lépe. A bohužel jako i na některých institucích vlastně v České republice nebo v Evropě bohužel i pod tím, řekněme, vlivem Kafemlejnku, podle kterého se tady dlouho rozdělovali peníze na vědu, tohle to tady také začalo převažovat. Vlastně pod tím tlakem pak bylo i několik afér vlastně víceméně s podvodnými publikacemi, kde prostě byly upravené výsledky, které prostě ty autoři prostě si vylepšovali takzvané experimenty, aby prostě se dostali do lepších časopisů a aby měli víc publikací. Já osobně si myslím, že ten model by měl čím dál víc směřovat někam řekněme k Diamond Open Access, který by řekněme byl financován více třeba z nějakých nadací nebo přímo z příspěvků, třeba příspěvků vlád, které by prostě měly zájem na tom, že se budou udržovat prostě velmi kvalitní časopisy, které budou mít omezený rozsah a budou muset být selektivní právě protože mají ten omezený rozsah a
pořád by měli vlastně motivaci na tu kvalitu, a pokud vlastně vědecká komunita bude lidi, kteří v podstatě převážně, řekněme, publikují v těch nekvalitních a někdy i predátorských časopisech, tak vlastně tím, že v té vědecké komunitě tímto sami sebe znemožní, tak si myslím, že by se to mohlo do budoucnosti zase vrátit do nějakých rozumných kolejí. Děkuji. Děkuji. Já teď pokusím oslovit ty panelisty, kteří se nemohli tady být, nemůžou tady být s námi, protože jsou mimo Prahu. Oba jsou tedy vlastně z humanitních oborů. Začal bych panem doktorem Václavem Štětkou z Loughborough University v UK, aby se k tomu vyjádřil, k tomu, co tady zatím bylo řečeno z hlediska tedy sociologa nebo té jeho vědy, a případně i z hlediska toho, jak by takovou situaci řešila jeho univerzita, myslím tím ty věci, co jsme tady viděli, jak to řešila Akademie věd. Prosím. Tak 15 sekund už uplynulo, tak snad to uslyší. Dobré odpoledne z Anglie. Já se velice omlouvám, jestli reaguji se zpožděním, protože jsem si nebyl jistý, jestli jsem byl vyzván či nikoliv. Jak už zaznělo, se zvukem ze Zoomu jsou problémy na naší straně. Ano, byl jste vyzván, jestli mě slyšíte dobře. Šlo o sociologii a případně i ten pohled vaší univerzity nebo v akademické obce u vás. Děkuji. Děkuji. Slyším vás ne úplně dobře, ale předpokládám, že jsem pochopil smysl otázky. Pokusím se tedy říct skutečně několik málo slov k té problematice open access a konkrétně predátorského publikování. Já se nebudu teď vyjadřovat k situaci v České republice, protože na to téma je v panelu přítomno více než dostatečné množství větších odborníků, ale já bych možná odpověděl trochu z jiné strany na základě zkušenosti, kterou mám za své sedmileté působení tady ve Velké Británii. Tady vlastně to predátorské publikování prakticky není žádným tématem v britské akademii. Já musím říct, že jsem měl docela problém vůbec tento problém kolegům vysvětlit, zejména poté, co jsem tedy přešel do britského akademického systému na základě mých neblahých zkušeností s predátory a jejich proponenty v českém systému. Tak bylo pro kolegy obtížné pochopit, co se vlastně stalo a proč jsou predátorští vydavatelé a časopisy takový problém. A to z jednoho prostého důvodu, protože britským vědcům a vědkyním chybí motivace, která naopak žene do náruče predátorů ty české vědce. Ať už je to ta snaha vylepšit si svůj individuální publikační profil o zahraniční články, lhostejno jak kvalitní pro účely nějakého individuálního kariérního postupu, a nebo snaha vylepšit publikační skóre svému pracovišti s ohledem na nějaké to institucionální hodnocení, obvykle tedy spojené s rozdělováním finančních prostředků. Ani jedna z těchto klíčových motivací ve Velké Británii nefunguje. Ten individuální kariérní postup se řídí velice náročnými kritérii, kde při tom posuzování schopností kvality dotyčného akademika či akademičky hraje primární význam prestiž těch publikačních platform, kde dotyčný publikuje, jejich význam, pozice v rámci té oborové komunity. Takže pokud někdo publikuje v časopise, který nikdo nezná, tak mu to samozřejmě k získání nějaké lepší pozice či kariérních výhod nijak nepomůže. No a pokud jde o to institucionální hodnocení, tak jak asi většina posluchačů této debaty dobře ví, v Británii se to institucionální hodnocení vědy odehrává v rámci systému takzvaného Research Excellence Framework, neboli REF,
a ten je prakticky čistě kvalitativní. Probíhá, což je další rozdíl, probíhá v mnohem delších 7letých cyklech, které dávají akademikům dostatečný prostor pro přípravu skutečně kvalitních publikací, které jsou následně tedy předmětem evaluace. Evaluace čistě kvalitativní, tedy opět zdůrazňuju. A do této evaluace se posílá jen několik málo těch nejlepších, nejkvalitnějších publikací. V tom posledním refu, který mimochodem teda proběhl před 2 lety, tak, ne, pardon, před loni, tak tam se zasílalo vlastně 5 publikací za každého akademického pracovníka na full time. To je ten britský model. To znamená, opět odpadá motivace chrlit velké množství málo kvalitních či vysloveně nekvalitních publikací, protože si za to v uvozovkách ani ten jednotlivec, ani ta instituce skutečně nic nekoupí. Takže já nevím, do jaké míry je samozřejmě tato zkušenost přenositelná do českého systému. Já věřím, že ten posun od toho kafemlýnku směrem k té metodice M17+ je směrem jaksi k lepšímu, ale pořád to není podle mého soudu dostatečný posun, pořád je tam příliš velký tlak na to bibliometrické hodnocení, které je z mého pohledu nedokonalé, jsou tam díry evidentní, které umožňují dostat do toho systému právě ty predátory či polopredátory typu MDPI. No a pochopitelně můžeme se bavit i o dysfunkcích toho kariérního postupu systému habilitací, jmenovacích řízení, které bohužel umožňují zejména v souvislosti a v kontextu nejrůznějších klientelistických sítí, které bohužel prostupují českým univerzitním, tím malým českým univerzitním rybníčkem, tak prostě umožňují bujení těchto patologií, případně jejich toleranci. Takže to je asi na úvod za mě pár slov z pozice tedy člověka, který působí trochu už vně toho systému, ale samozřejmě pečlivě sleduje to, co se odehrává i v České akademii. Moc děkuji. Doufám, že mě slyšíte, nebo za 15 vteřin možná uslyšíte. Já bych teď poprosil pana docenta Kosaře Davida z Právnické fakulty Masarykovy univerzity, čili půjde o zase jiný obor, o právnickou vědu a půjde o jinou instituci, Masarykovu univerzitu, o něco podobného, o vyjádření se z jeho pohledu k predátorství. Dobré odpoledne, slyšíte mě dobře? Super, děkuji moc. Já už jsem se taky přepl na Zoom, takže snad vás sleduju v reálném čase. Pokud bych měl mluvit za svůj obor, tak mohu říct, a Daniel Minich to asi z nějakých našich debatách v rámci hodnocení M17+ už mnohokrát slyšel, že právo je jako hodně specifický obor, kde pořád platí, že prostě jediná věda není ta věda světová, protože se publikuje prostě pořád v různých jazycích, ať už je to němčina, francouzština, angličtina, celá řada časopisů v těchto zemích prostě nestojí o zapojení, třeba do nedávna nestála ani o zapojení do Web of Science a podobně. Pořád jsou extrémně důležité monografie, kde samozřejmě taky, což tady nebylo tak úplně akcentováno, protože to pro vaše obory není možná tak klíčové, existují také predátorská nakladatelství, která vydávají vlastně velmi problematické monografie. Nicméně tam přece jenom je jich relativně jako málo, tak každý si dokáže velice rychle jako zjistit, kdo je kdo a kde není vhodné publikovat. Nicméně i vlastně ten přístup českých vědců je takový, že ten research-oriented přístup, který by se snažil publikovat jako v těch top zahraničních žurnálech, zatím není úplně pevně zakořeněný, přinejmenším ne vlastně na všech katedrách a napříč všemi právními obory. Což má ale svým způsobem i některé jako výhody i v tom, že zatím se mi nezdá, že by čeští právníci publikovali v predátorských časopisech, protože ti, co chtějí publikovat v těch kvalitních časopisech, tak ví, které to jsou a v podstatě tam funguje to, co tady zmiňoval kolega Štětka, že je prostě klíčová ta prestiž těch časopisů v daném oboru a zas až tolik se nehraje
prostě na výšku impact faktoru a nějaké kvartily, což se samozřejmě ale se zaváděním metodiky M17+ může částečně změnit. Těch predátorských časopisů taky vlastně je ve VOSu v podstatě minimum, spíše se opravují ve Scopusu, kde vlastně ta kontrola není taková, takže si myslím, že ta motivace lidí vlastně i do nějakých predátorských časopisů v tomto oboru není zas tak velká. Co bych chtěl ale doplnit, vlastně jak tady byla zmíněna vlastně i ta otázka jako při nějakého změněného toku financí, tak si myslím, že vlastně ty náklady na open access, pokud se bavíme o tom zlatém open access standardu, tak samozřejmě pokud bereme v potaz, že se publikují třeba i monografie, tak ty náklady skákají úplně ještě do diametrálně odlišných sum, protože my třeba teď, když máme snad v nějakém dobrém stádiu jednu monografii v Cambridge University Press, tak tam prostě se bavíme o částkách ve výši 10 000 liber a výše pro to, aby vlastně ta monografie mohla vyjít v open access formátu, což samozřejmě už jsou jako nemalé peníze, které je potřeba někde vygenerovat a ne každý má prostě třeba štěstí, že má ERC grant nebo nějaké financování, které mu umožňuje vlastně takovou částku zaplatit. Takže to je i něco, co je třeba taky prostě akcentovat a řekl bych i v jiných humanitních oborech, kde pořád prostě monografie jsou velmi důležitým aspektem vlastně i kariérního progresu a dalšího postupu a uznání v oboru. To je tady asi za mě v téhle fázi. Děkuji za slovo. Děkuji mockrát. Další panelista, kterého bych právě poprosil o úvodní slovo nebo vyjádření, je pan docent Daniel Minich z CERGE, který tuhle tematiku sleduje, myslím, dlouho a jsem zvědav na jeho názor. My tady nevíme, aspoň já to teda nevím, v jakém pořadí to berete, takže my jsme všichni napjatý, kdo teda bude ten další, jo. Si to jako v hlavě srovnáme, pak to pustím a pak zase znova. Takže jsem rád, že teď teda už jsem na řadě. Já jim připomenu na začátku, jak jsem byl představován Janem Terlifajem, tak jsme se tak usmívali někteří, kdy on říkal, on není, a teď jsem si říkal, on řekne, on není vědec, on řekl, on není přírodovědec, jo, my se tak pošťuchujeme navzájem, jo, ty přírodovědci s těma společenskovědníma věcima, takže já řeknu svůj pohled, který je vlastně nakonec trošku podobný tomu, co říkal Michal Holcek, ale řeknu to z pohledu ekonomu ne oboru, ale tím způsobem myšlení, uvažování, takže možná občas použiju jiný termín. Ale myslím, že jako v podstatě chceme říct to samé. Ten systém starý, který tady byl popsán, všichni víme, jaký mám na mysli, tak to bylo vlastně jakési ekvilibrium, které vzniklo spontánně za dlouhé vlastně století. A mimochodem ta spontánnost vedla k tomu, že nabízela jednu obrovskou výhodu, obrovský benefit, a to je ta služba pro hodnocení. Hodnocení těch jednotlivců, hodnocení týmů, hodnocení pracovišť nepřímou na základě, jak úspěšně, v jak renomovém plátku, žurnálu ten daný vědec, pracoviště a tak dále byli schopni publikovat. Ta služba vlastně byla outsourcována. Byla služba téměř vlastně zadarmo, teda ta přímá, jo, prostě jste viděli, že on publikoval tak a tak, takže jste nemuseli řešit nějak složitě, jestli je dobrý vědec nebo ne, prostě už prošel tím náročným kritériem a měli jste velkou jistotu, že ten člověk, ten tým a tak dále jsou dobrý na základě toho, kde publikovali. Mimochodem to outsourcování, to se týkalo i Kafelminku, ta snaha říct, tak to, co je ve VOSu, tak to je věda a to, co není ve VOSu, tak není věda. Jo? Pak se zjistilo, že ten VOS je tak heterogenní, že je potřeba rozlišovat teda i jiné kritéria citovanost, pak se zjistilo, že to taky není dost, tak je AIS faktor a tak dále. To je outsourcování, nějaké informace zvenčí. Ta obrovská výhoda v tomhle tom je, že to je levné, bylo to levné, je to rychlé a do jisté doby to bylo poměrně věrohodné. No, musíme si uvědomit, že to je svět nějakých alternativ. Co je alternativa k té rychlosti, relativní levnosti a relativní spolehlivosti? Je nějaké alternativní hodnocení peer review, které je extrémně drahé, trvá strašně dlouhou dobu a je tak
může být také strašně nespolehlivé. Víme z České republiky prostě, k čemu může takové peer review skončit, když je špatně nastaveno, nebo děláme levně, najmeme lidi, kteří tomu nerozumí a tak dále. Takže tohle to vidím jako jedno z klíčových jakoby kritérií, jak hodnotit, jestli ten open access má přínos dostatečně velký, nebo ne. Já už budu končit, ta pro a proti. Ono to určitě vlastně nakonec nebude levnější. On bude levný přístup, respektive může být přístup zadarmo, ale nakonec stejně ten cirkus někdo bude muset platit. Nakonec to stejně dominantně budou platit ty národní vlády, byť ty peníze potečou jiným směrem, takže tady bych asi žádnou jako úsporu nečekal. Obrovská ztráta, možná diametrálně větší než cokoliv jiného, je právě ztráta toho možnosti outsourcování. To je kvalitní, velice těžko získatelné jinak informace o tom, co je dobrá věda a co není dobrá věda. To si možná nedostatečně uvědomí ti, co vlastně konstruují ten nový systém. Ten nový systém už není konstrukt posledních století nějakého spontánního vývoje, ale prostě je to myšlenkový konstrukt, že teda úplně změníme systém, postavíme ho znovu, nějakou centrální mozek vymýšlí, jak by ten nový systém mohl fungovat. A neuvědomujeme si, myslím, podle mého názoru, že ztrácíme v tom novém systému tu obrovskou hodnotu. A já už jsem téměř na konci. Samozřejmě máme na té druhé straně snadnější přístup k informacím. Otázka je, jestli třeba pro tu širokou veřejnost opravdu ten přínos je tak obrovský. Jo? Já mám pocit, že ta široká veřejnost nakonec stejně ty články jsou pro ní nečitelný. Jo? I pro mě z jiného oboru, dokonce z ekonomického oboru, když se podívám, na co dělali kolegové makroekonomové a já si to přečtu, tak prostě pro mě ani ten abstrakt nakonec často není jasný. Takže já to skončím tím, že jestli nám to stojí vůbec za to, ale my jsme teď vlastně celá země koule, jo? Když to řeknu, to není jenom o tom akademie nebo Česká republika, úplně násilně mění ten systém. Já se domnívám, že ta ztráta bude ještě větší. Ten původní systém na ten open access, jo? Násilně v podstatě, buď to ze zákona, přesměrování těch financí, zákazama a tak dále. A ten dopad bude největší, a už to tady padlo, v systémech, kde je slabá kultura hodnocení, slabá knowledge, znalost toho, co je a není dobrá věda. Tam prostě spolehají na to outsourcování ještě víc, proto v té Británii to necítí jako takový dopad, protože tam to vědí mnohem lepší. A v institucích, kde je obrovská heterogenita kvality vědy a vědců teda, jo? Protože tam to odlišit dobrou a špatnou vědu je ještě víc potřeba. A zároveň v institucích, kde funguje, když to řeknu, většinové hlasování nebo prostě demokracie. Protože ten problém, že ten median voter, ten prostřední prostě se počítá od těch nejhorších vědců a pak je problém vlastně vyhodnotit, kdo je dobrý. Takže proto to tak zasahuje třeba Českou republiku tohle, a ne tu Británii, prostě protože tam si aspoň po nějakou dobu vystačej i s tím, co tam vlastně vzniklo historicky, kdežto my na to vlastně teď budeme se hledat nějaká nová řešení. Děkuji. Děkuji. Teď vlastně máme ještě dva panelisty, které jsem sice představil, ale ještě neoslovil, a z hlediska jaksi vědců se díváme na ně jako na takové zázemí nebo potvůrné služby, ale když potom CzechEli přestane fungovat, jak jsem pochopil, že hrozilo, nebo nebude mít přístup k časopisům online, tak by to byla úplná katastrofa, čili to zázemí je dneska mnohem důležitější, než si člověk může myslet. A proto bych poprosil nejprve pana inženýra Svobodu, ředitele NTK, aby se vyjádřil k našemu tématu. Tak vážená učená společnosti, vážený pane předsedo, kolegové, děkuji za pozvání, je mi ctí tady promluvit na začátek, teda úplně mimo off-topic, ale vy jste zmínil CzechElib. CzechElib byl projekt, který byl zahájen z peněz evropských v rámci programu OP3V, kterým jste řada z vás fungovali, a byl zřízen na to, aby vzniklo to centrum jako instituce, institucionalizovalo se to na jednom místě, protože do té doby se elektronické zdroje kupovaly se státní podporou od začátku tisíciletí, vlastně téměř, od začátku tisíciletí, a jenomže to bylo roztroušené. Těch center bylo původně 60, pak se to koncentrovalo automaticky samo sebou, samospádem. Ale nakonec teda v roce 2016 se ministerstvo školství rozhodlo, že teda udělá projekt a hodilo to nám na triko a my jsme to teda udělali a ten projekt se, myslím, podařil, teďko právě končí, letos vlastně končí jeho celá podpora financování toho nákupu, to skončila už před 2 roky a nikdo si to vůbec nevšiml. Takže to se povedlo velmi dobře,
ta podpora z evropských peněz skončila už v roce 20 a roky 21 a 22 už jedou z českého rozpočtu, který je cezen zase skrz Národní technickou knihovnu pomocí dalšího projektu, kvůli kterému se musel změnit zákon 130, zřídit tam projekty sdílených činností a tím teda ty peníze, které jsme vyhádali kdysi dávno ještě s panem náměstkem Plagou, aby Rada vlády je dala 500 mega ročně na podporu těch činností, tak ty jsou a na dalších 7 let, 6 let je pokoj, máme to zařízený, co bude dál, musíme dohádat zase v průběhu těchto let. Tak to bylo jenom k tomu Čekerivu. Teď k věci. Já myslím, že na ten open access se můžeme dívat ze dvou pohledů. Jednak na ten idealismus, se kterým bych řekl, že kdysi na začátku tisíciletí taky George Soros vlastně otevřel, nebo měl snahu otevřít ty zdroje pro nerozvinuté země, aby měli přístup, projekt Eiffel, jestli jste o tom někdy slyšeli, prostě na Haiti a já nevím, ve kterékoliv zemi, aby se tam rozvíjeli, aby se ty znalosti dostaly k těm lidem. 2014, myslím, byl projekt v Británii, Dame Finch dostala za úkol od tehdejšího ministerského úředníka přes vědu a vysokoškolské vzdělávání, aby prozkoumala možnosti, že by výsledky výzkumu financovaného, podporovaného z veřejných prostředků byly veřejně dostupné. To je ta idea. S tou ideou, že jsou do toho vražené veřejné prostředky, to už tady padlo dneska, tudíž by bylo žádoucí, aby to bylo veřejně dostupné a jaký to bude mít efekt. Udělali velmi podrobný průzkum, jak už tak Britové jsou takový, že to zvládli velmi podrobně a zjistili, že to asi bude stát něco navíc, ale že se to vyplatí, že ten zpětný efekt toho, že ty informace budou k dispozici těm, kdo se na tom výzkumu nepodíleli, neutráceli na tom ty peníze, ale můžou znova těžit z toho, co už bylo vymyšleno, to, že bude mít pro hospodářství takový efekt, že se ty případný zvýšení náklady vyplatí. Tolik studie z roku 2014, od roku 2016, pokud já vím, tak v Británii to takhle funguje a zatím to funguje úspěšně. To bylo, bych řekl, asi tak všechno, co chci říkat o open accessu. A druhá věc tady už dneska padla. Dokud bude předmětem hodnocení a tedy financování vědců z veřejných prostředků, počet publikací s větším či menším ohledem na to, v jakým je to časopise, tak jako ty vydavatelé budou tahat za delší konec. A velmi rádi vám nabídnou další metry potištěného papíru a další tituly a další a další a další. Prostě ta kadence, ve kterou se publikuje dneska, je úplně, strašně nesnáším slovo dechberoucí, ale tady bych řekl, že to je na místě. 4 roky stará studie, která vyšla v Nature, udávala, že 9000 individuálních jmén autorů publikuje jednou týdně. Odečetli od toho jaderní fyziky, který publikují v tisíci hlavých týmech, takže dobře, ale pořád odečetli nesrovnatelné identifikovatelné jednotlivce v korejštině a v čínštině, až tam se to blbě poznává. Pořád jim zbylo 250 autorů na světě, který prostě publikují každý týden. Napsali jim dotazník jako, a dověděli se, že no tak my jsme hodně pilní, nebo jsme ve větším týmu. Prostě to je přece nesmysl. Jo? Jako který, já nejsem vědec, já nepublikuju, jak já ten problém nemám. Jo, ale kdo z vás je schopen za týden vypustit článek, který má nějaký smysl? Jo? Pokud si vzpomínám, tak Newtonovi trvalo 15 let, než ten svůj základní opus vydal. Jo? To je prostě úplně jiný kafe. Publikování sloužilo původně k tomu, že jsem na něco přišel a myslím si, že to stojí za to a vydám to teda v časopise, že jo, někdy 1630 nebo 50 nebo tak někdy začaly vycházet první časopisy, ať počkám, co na to řeknou kolegové a buď to mě pochválej nebo mě vynadají. Ale udělat kafemlejnek, Británie s tím nemá problém, protože tam se dělá to štábní cvičení jednou za 7 let, v Itálii, pokud vím, taky je to jednou za 5 let. Do toho cvičení se dá za vědecký tým se dá 5 posledních nejlepších článků. Když tam dáte blbej, tak vám to vrátí, dejte nám něco lepšího. A podle toho je financování natrvalo. A prostě
to kafemlejnek byla vražda tady, že prostě někomu se to líbilo, ale já trošku nesouhlasím s tím, co říká Daniel Minich, jo, že tady byl zadarmo nástroj. Ten nástroj možná fungoval do té doby, než začalo Publish or Perish, ale to bylo tak někdy ve 20. letech minulého století, bych řekl. Jo? A dneska už jsme jinde, ten publikační model jiný. Dořeknu ještě drobnost. Jak z toho ven? Protože jsme v maléru, to je každému jasný. Jo? Jeden, Max Planck Gesellschaft vydala před, už je to asi 4, 5, 6 možná let, vydali white paper, který konstatoval, že v systému je peněz dost. Dospěli k tomu tím, že spočítali, kolik Německo publikuje vědeckých článků, spočítali, kolik stojí průměrný APC, vynásobili a spočítali, kolik Německo vydá na nákup časopisu. Zjistili, že ta čísla jsou plus minus totéž. Takže vlastně těm vydavatelům stačí zaplatit to, co dostávali do té doby za předplatný, aby vydali kvalitně recenzované články. Stejný model používá jediný spolek, který skutečně funguje kvalitně na Open Access, a to je Scope 3. To je spolek Sponsoring Consortium of Open Access for Particle Physics Publishing, který je podporovaný CERNem a kde publikují prakticky 99% toho, co ty vědci potřebují, publikují v časopisech, které nejsou jenom Gold nebo Diamond tam asi nepublikuje nikdo, protože nikdo to nepodporuje, ale jsou to časopisy Elsevíra, Springera, já nevím, dalších velkých, kteří dostanou zaplaceno v podstatě tolik, kolik dostávali na předplatným, a oni za to vydají ty články těm jaderným fyzikům. Jo. Funguje to díky tomu, že v tom je, já nevím, 44 zemí, já nevím, několik tisíc univerzit to podporuje a tak dál. Čili to je jeden model, který asi není snadno transponovatelný do nějakého jiného prostředí. A druhý model, se kterým přišel vlastně původně ta Max Planck Digital Library iniciativa Open Access 2020, která chtěla k roku 20, aby ty jednotlivé účastnické země, aby teda si zařídili tohleto, a na to jsou ty transformační smlouvy, o kterých mě slíbil za mě Daniel Minich, že budu o nich mluvit, ale zatím to tak úplně nefunguje, dokonce ani ta Británie, která je poměrně hodně vepředu, tak když si vezmete její vědecký výstup v počtu publikací, tak open accessových je tak dobře 10-20% možná. Jo. Prostě není to úplně jednoduchý, ta transformace je a bude zdlouhavá, ale klíč, a to opakuju to, co jsem řekl na začátku, leží v hodnocení vědy. Leží v tom, za co se udělují tituly, za co se dávají peníze na granty a tak dále. Dokud to bude meritorně nebo v podstatně založený na publikacích s vysokým impact faktorem, přičemž impact faktor je původně myšlený na něco úplně jiného, nikoliv na hodnocení kvality článku, tak do té doby prostě se to nepohne. Máme v současnosti, abych na závěr řekl něco pozitivního, myslím, že asi 14 klíčových vydavatelů, Elsevier mezi nimi bohužel není, protože s tím jsme si ještě netroufli teda do té bitvy jít. Do té bychom mohli jít tehdy, kdyby vy jste řekli, tak dobře, jako Němci, tak teda nebudeme u vás ani publikovat, ani recenzovat, ani sedět v radách, ani nic. Jo. Ale tohle to jsme si zatím netroufli. Takže máme Springera, Wileyho, Taylor Francis, Oxford a Cambridge University Press, APC a možná ještě několiko, nepamatuju si přesně který, tak u nich máme transformační smlouvy, což znamená, že vlastně v průběhu několika let bychom se měli dostat na to, abychom pokryli tu potřebu českých vědců publikovat v tomhletom titulu podle toho, kolik víme, že se publikovalo v minulosti, nějaký trendy. Tak, tolik za mě. Děkuji. Děkuju. A last but not least, prosím pana inženýra Marka, ředitele UVT Masarykovy univerzity, o pohled tedy ze strany počítačů. Děkuju. Já bych to jenom upřesnil. Já jsem de facto šéf Open Science na Masarykově univerzitě, ne ředitel celého UVT, takže z toho pohledu beru, že jsem v panelu jako ten, kdo by měl
dejme tomu obhajovat Open Access jako ten přístup jako takový. Jsem moc rád, že jsme se de facto shodli, kromě částečně docenta Municha, o tom, že není problém Open Access, ale hodnocení. Takže to je jako věc, kterou si odnáším z tohohle panelu jako, dejme tomu, specialista tady v této oblasti. Potom je důležité říct to, co říkal ředitel Svoboda ohledně toho, že nebude to levnější, ale za to celou transformaci dostaneme plus to Open a my nedokážeme definovat, jestli to bude mít jaké pozitivní dopady, ale taková ta poučka zní, že nikdo nedokáže určit vlastně hodnotu těch vašich dat, kromě toho druhého, co vy jste to jako nevytvořil. Takže to jsou věci třeba, co říkají Open Knowledge Foundation. Já jsem si tady udělal takovou jako sbírku vlastně nějakých poznatků z toho, co jste říkali. Podle mě predátorský časopis to si nemusíme definovat, ale otázka jako nějakého predátorství a na závěr jsme tady slyšeli jako Elsevier, když to tak vezmu. Co já vnímám třeba v té akademii, a protože jsem pracoval taky ve veřejném sektoru jako vyloženě na úřadě, tak tam je téma hodně rezonuje vendor lock-in. A to si myslím, že je vlastně problém toho predátorství, protože pokud nám se tady stává to, že my nemůžeme vyjednávat s nějakým vydavatelem, protože jsou příliš jako mocní, protože jsou propsaní do hodnocení vědy a celá vědecká komunita se na to musí postavit, jinak se to jako nezmění, tak de facto my jsme si integrovali jakoby soukromoprávní prvek, což jsou ti vydavatelé, a i když to mysleli třeba někteří jako, nebo myslí to dobře určitě, tak jsme si integrovali do velmi veřejného procesu vědy a financování vědy prostě soukromoprávní prvek. A to je definovaný kolem toho impact faktoru a všechno, jak se to nastavuje. A to nejsou veřejně nastavované jakoby věci. To je prostě soukromoprávní, nějak komunitně to vzešlo a takhle to je. Takže to já třeba vnímám jako jeden z těch hlavních problémů, o kterých bychom se měli bavit, protože vendor lock-in ve veřejné správě je téma, velké téma a je to problém. Ale v akademii se zatím o tom ještě nebavíme a když to přesuneme dodat, tak když máme elektronové mikroskopy, budeme tam mít nějaký proprietární formáty, nikdo to už neotevře, kdyby jsme neplatili těm firmám, co to třeba udělali ty programy, tak to jsou věci, které podle mě jako celý ten obrázek jako rámují. A oni ti predátoři, de facto tady zmíněno se DOI, že jo, Directory of Open Access Journals. Ano, tehdy byli ti hloupí predátoři, kteří prostě jenom udělali, někoho si napsali prostě do té redakční rady, který jim nedal souhlas, takže ale to jsme objevili. Ale teď už máme ty chytřejší predátory, kteří se snaží takzvaně gameovat systém, což de facto je třeba výsledek analýzy Univerzity Karlovy vlastně v rámci tady toho analýzy MDPI a tak dále. Takže to je věc. A co bude dál? Co se stane v datech? To budeme mít, možná se nám tam stane, že tam budeme mít nějaké, já třeba mám osobně názor, že kdybych byl vydavatelský dům, tak z těch tří, kdybych se chtěl třeba, byl by Wiley, jsem třetí, chtěl bych se dostat jako na jedničku, tak prostě se přehodím na Data Science Company, všechny Open Access články dám zdarma, vůbec to neřeším a prostě začnu vydělávat na tom, že vědcům budu dávat pokročilé nástroje na zpracování dat. A to mě pravděpodobně v dnešní datové době dostane nějakým způsobem na to první místo. Tak, to je k tomu. Potom čtverka. Knihovny to platili stejně, že jo? To jenom prostě vědečtí pracovníci neviděli, takže ty miliony do toho tečou taky tak. A líbilo se mně taky definice, to říkal pan Hocek, de facto platíme za předvýběr. To je jako to, že my nemůžeme číst všechno, ale tím, že máme nějaké ty kvalitní žurnály a nějaký ten kvalitativní proces, tak de facto je to jak noviny. Taky nám někdo to předvybere, nemusíme číst všechny informace prostě na internetu. A on si trochu jako mění vlastně ten business model v tom čase. Předtím nám to stačilo, to komunitní, teď už prostě v informační době už to není o tom, kdo informace má, ten vládne, ale kdo je umí nějakým způsobem prostě poskládat. Moc se mi líbilo, že se zmínilo Diamond Open Access a že to tím směrem směřuje, což je nějaký návrat ke kořenům. Tady bych chtěl říct jenom informaci, že Evropská unie investuje teď do tří velkých projektů asi za 15 milionů korun, jednak na řešení Diamond Open Access pro monografie, tak i pro de facto publikace. V České republice jsme součástí vlastně jednoho z těchto projektů a to přesně tady těm menším vydavatelům nebo i menším učeným společnostem, které nemají třeba technické zázemí pro to, aby mohli dělat svůj časopis, tak se vytvoří zázemí na bázi open source a budou si to moc potom, je bude ovlivňovat jenom to, jak budou šikovní, že si ten časopis postaví, ne, že nemají prostě technologie, co ti velcí vydavatelé třeba měli. Co bych řekl, že chybí v České republice národní strategie, tu jsme měli do roku 2020, byla trošku bezzubá, ale teď nemáme žádnou de facto, takže to by bylo určitě věc, která se má dotáhnout. Existuje už pracovní skupina pod RVVI, věřím, že tenhle rok jako to bude a rozhodně bez toho se nemůžeme pohnout, protože ten veřejnoprávní směr nebo prostor tak funguje. A chtěl bych to uzavřít jednou věcí, ten Open Access, nepřemýšlejte nad tím, jako že to jsou ty publikace a jenom to je o principu, princip jako otevřenosti. A ten se dokáže promítat třeba do těch dat. A podle mě si myslím, že je skvělé třeba pro ekonomii,
sociologii, ale i třeba environmentální chemiky, když budou si moci ten open princip využít třeba z dat veřejného sektoru a využít to pro tu vědu, protože konečně budou mít třeba ten plastický obrázek, jak to opravdu funguje. Takže myslím si, že ten princip, jako bavme se tady jako primárně o těch jako principech, jestli je špatný nebo dobrý, protože já za mě teda odmítnou to, že open access je špatný, jako obecně prostě nemůžu. Ale samozřejmě já jsem bias zase z té druhé strany, jak se řeklo, z té podpory vědy. Děkuju. Děkuji, takže tím jsme vlastně skončili úvodní vystoupení panelistů. Já myslím, že vzhledem k času je bylo dobré teď tedy dát hlas publiku přítomnému, jestli někdo se chce vyjádřit a případně i zeptat těch panelistů, či každý jsme mluvili o jiném tématu. Profesor Matas. Já jsem se chtěl připojit k Danovi Královi, k tomu, že Diamond Access je řešení. Zaznělo tady, že možná problém je s penězi, není problém s penězi v naší komunitě, která už na vlastně Diamond Access přešla, protože tam jsou nejdůležitější konference, tak všechno je, tak se to udělá tak, že $5 z konferenčního příspěvku padne na Diamond Access a jede to. Nebo může být na tom serveru nějaká reklama, třeba nějaké životopisy. Není to problém. A být vládou, tak nevyhazuju peníze na Open Access iniciativy a 15 milionů, protože co potřebuje Open Review. A to existuje. Ale řeknu, komunita, která přijde na Diamond Access, dostane spoustu peněz na výzkum. Nesouhlasím s Danielem Munichem, že to je nula od nuly pojde, ani teda s Martinem Svobodou. Ušetříte miliony euro, protože vlastně ty tisíce za ten Open Access zmizí v Diamond Accessu a ty peníze, co jdou do těch soukromých společností, které něco vydávají, tak zmizí. Mimochodem tu přidanou hodnotu nedávají ty společnosti, to dávají ty recenzenti, kteří jsou v té komunitě a dělají to zadarmo. Takže tlačte všude Diamond Access a mně vadí Open Access, tak jak to chápe Evropská unie a MŠMT, mnohem víc než predátorské časopisy. Predátorské časopisy ignoruju, mezi tím, co Open Access mě nutí v OP jak, abych plánoval miliony na publikování, když já vím, že v archivu to udělám zadarmo a ještě dřív. To je úplně, jakoby někomu spadlo něco na hlavu. Potom jako další věc, tady někdo říkal o anglickém REF systému. Ve skutečnosti metodika M17+ na celostátní úrovni vypadá velice blízko. Nějaký člověk napíše, musí napsat zdůvodnění, proč si myslí, že to je dobrý, nějaký panel to čte a přiřazuje známku. Náš problém na medicíně bude ten, že na nižších úrovních, jako jsou univerzity nebo fakulty, ten kafemlejnek pořád jede. My jsme ho na národní úrovni zarazili, on jako ze záhrobí vlastně, tím, že se to v 17. roce zamrazilo, tak on ze záhrobí ovlivňuje toky, ale dneska vám ani korunu na úrovni instituce nějaký MDP i publikování pomůže. Je to problém institucí, takže my bychom měli říct, pánové, instituce, která si tenhle ten kafemlejnek nezruší vnitřně, už ode mě nebude dostávat peníze, protože má špatnou kvalitu řízení. Takže to není vůbec celostátní problém. Je to problém institucí, které nezvládly vnitřně odrazit M17 metodiku u sebe. Děkuju. Tak chce někdo z panelistů zareagovat, prosím? Já jenom krátká reakce, těch 15 milionů, to je přesně do toho Open Peer Review, aby se to mohlo udělat. To je do 15 milionů do Diamond Open Access de facto. Možná to nebylo zřejmé. Děkuju. Takže, prosím, vzadu. Ne, neslyšeli by vás. Na tu centrální otázku, proč vlastně publikujeme, odpověděl před 250 lety Michael Faraday, kdy řekl work, finish, publish. A jakékoliv jiné úvahy kolem toho, jestli jsou predátorské, jestli z toho má někdo výhodu, jestli z toho má ústav výhodu, jsou naprosto periferní. Takže další připomínka nebo dotaz? Kolega Roubíček. No, já bych jenom tak jako třeba i připomněl, že existuje jakýsi postpublikování, což je například teda zmiňovaný archive, že jo, na Cornell University, kde se dají publikovat i teda korektu, i teda errata, že jo, prostě nový verze. Od časopisu se to liší tím, že se nedá udělat retrakt, jo, že to je tam prostě na furt, jo, pokud teda ten server bude, jo. A potom je teda zajímavá platforma Alexandre Elbakian, já myslím, že to tak všeobecně známý, to je jakási Kazaška, myslím, která má server StyHub, nebo sci-hub,
je hledaná, že jo, myslím Elsevierem, že jo, je na ní vypsaná odměna asi několik desítek tisíc euro, takže se musí skrývat, ten server různě driftuje, občas byl na nějakých afrických doménách, jo, a tam pokud to teda má DOI, ten produkt, a je řekněme alespoň rok starý, tak ho tam najdete, jo. Takže i kdyby teda jako ten online access byl teda nějakým způsobem zrušený, že jo, tady jak bylo zmiňovaný, tak to pořád ještě není tragédie, protože to tam patrně vydrží, pokud teda nějaký právníci to, že dobře, třeba vím, že v Rakousku občas teda se mi tam objevovalo, že jakýsi soudce vyjádřil názor, že tam můžou být nějaký nelegální jaksi příspěvky a proto to na doméně AT bylo zablokovaný, jo. No. Ale prostě já už dneska do knihovny nechodím, že jo, pokud tam teda není nějaká společenská akce, že jo, no, tak asi tak, no, jo, to je. Děkuji, další příspěvek. Jo, pardon, prosím. Já si dovolím trochu otázku sociální a je to trochu kus malinký odpovědi na jednovětovou otázku, proč vlastně publikujeme. No možná proto, abychom podporovali své pracoviště, ale většina těch, tak jak vidím okolo sebe a možná i trochu na sobě, abychom podporovali sebe, abychom měli možná nějaký profesní postup. A publikujeme taky proto, že máme nějaký výsledky, které chceme nějakým způsobem někde uplatnit lokálně nebo lépe mezinárodně. Ale svým způsobem, proč publikujeme tolik, to si myslím, že je mnohem důležitější otázka, která je pak spojená s tím, že my máme na různých úrovních hodně kvantitativní kritéria, víc než kvalitativní. A když bychom se podívali v mém oboru, klinická medicína, vůbec medicína na většině lékařských fakult publikují v Impactu, a když bychom se podívali, jak je impact na naprostý většině lékařských fakult stanoven, tak je to impact větší než 0,5, prosím. To je věc, která nás hrozně brzdí. My bychom potřebovali, aby lidi publikovali méně a kvalitněji a aby se od nich taky ale méně vyžadovalo. A teď udělám trochu směrem k Vídni. Ve Vídni, kde tu univerzitu trochu znám, protože jsem se seznámil s tím, jak to tam chodí, ne, že bych tam pracoval, tak kritérium na docenta je jedna publikace v Q10, respektive v D10. A plus nějaký lokální, aby se ukázalo, že ten člověk dovede psát nějaké souvislejší texty. U nás na docenta jsou potřeba 4, ale není to Q10. Jsou to publikace, které mají impact větší než 0,5. Je to jako prvoautorský. Pozor. Je to, tady začíná ten rozsáhlý problém. Ten druhý problém s osobním růstem je spojen, že my máme těch titulů moc. Kdybych se podíval vedle zase do německy mluvících zemí v mém oboru, tak tam docent je soukromá záležitost, tak jak bylo tady před válkou. Není to tak, že někdo by byl docent a tu by byl pan docent s místem. Docent je soukromá věc, může být primářem někde nebo praktickým lékařem. Není to místo, který je instituce. Instituce je jenom profesor a ten je nižší nebo vyšší. A tak je to v Polsku, tak je to v Německu, tak je to v Rakousku a tak je to ve Švýcarsku. U nás se člověk musí stát PhD, aby se stal docentem a aby se stal profesorem, ale profesor u nás není instituce. Profesor je titul. A teďka z celý téhle věci se odvíjí ta poměrně dost drsná záležitost, proč teda lidi publikují. Jistě ze sociálních důvodů, aby měli nějaký vzestup, ale ta struktura je taková, že jim to umožňuje. A ta struktura musí být zásadně jedná, aby těch publikací bylo méně a byly v nějakém tom horším, tom vyšším decilu nebo kvartilu, tak, aby toto byla ta kritéria. Pokud to nebudeme mít, tak se pořád budeme tady plácat v tom, jestli vyrobím 30 publikací nebo 70 publikací, anebo jestli budu mít takovýhle index nebo onakej. Ale to si myslím, že je věc, která je na trochu jiný fórum. Pan profesor Trka. Pardon. Jestli to můžu trochu komentovat a vlastně pokračovat v tom, co začal Michal Anděl. Jo. Tak já jsem tady slyšel několik návrhů, jak by se dalo něco jako řešit pozitivně.
potom spoustu postěžování, sice je všechno špatně. A teď mě by vlastně zajímalo víc, co bychom měli udělat pro to, aby za našich životů se tohleto nestalo větší katastrofou, než to je v tuhle chvíli. A to tady neslyším. Protože my říkáme, mělo by se. Ono ideálně by to bylo tak. A v některých oborech už se to takhle dělá. Ale celkově na úrovni univerzit, na úrovni poskytovatelů podpory, tady se zmínily velký projekty OP, jak indikátory. Prostě nás všichni vyplňujeme furt nějaký indikátory. A ty indikátory jsou publikace. Vyplňte, kolik budete mít z Q1, kolik budete mít z Q2. V kterém roce, s kým to zase píšete, kolik tam bude spoluautorů, jakým procentu na to budete podílet, co se s tím hledá. Protože pokud tohle bude existovat, pokud budou existovat kritéria pro habilitace, jmenovací řízení, pro obhajoby, jako většina obhajob v biomedicíně dneska je na časopisech v Cancer, bohužel prostě, Cancer, MDPI, to je prostě, tohle musíme zastavit teď v tuhle chvíli a ne si povídat o tom, jaký je ideální open access model, který se zavede za 10 let a bude oborově specifický. Je nějaká možnost udělat si něco teď, v tuto chvíli? No, já bych teda reagoval, že jsem tady promítal to, třeba to stanovisko vědecké rady Matfizu, tak zrovna na předminulé radě jsme tady s Danem Králem zažili scénu, kde uchazeč o habilitaci měl horké chvíle vysvětlovat, proč má 4 články v časopise Entropy, o kterém jsme všichni věděli, že ho vydává MDPI, o kterém je tato vědecká rada vydala před asi půl rokem stanovisko, že teda v něm se nemá publikovat a ani se ho nedotýkat. Takže pokud tohle se dostane až na tu úroveň těch vědeckých rád, tak potom se to taky projeví v těch habilitacích a může to časem jaksi zavládnout. Samozřejmě zdůrazňuji, že tohle je stanovisko vědecké rady fakulty, nebo je to stanovisko vědecké rady Akademie věd, ale není to bohužel stanovisko Univerzity Karlovy. Tam je ten v dnešní době ten základní problém. Honzo? Promiňte, já to musím zopakovat, ale pokud přijmeme, že publikace je integrální část vědeckého procesu, tak to ostatní už je jenom extra. A potom ta scientometrie, která je vlastně jedová pilulka, která nás otrávila od poloviny 70. let, kterou zavedl Jean Garfield, z naprosto jiných důvodů, tak je naprosto zbytečná. Berme prostě tu publikaci jako část vědeckého procesu. Proboha, když něco dělám a dostanu výsledek, ať pozitivní nebo negativní, tak já ho potřebuju dát na veřejnost tak, aby na něm někdo mohl stavět nebo se z něj poučit. Ale já to nepotřebuju proto, aby někdo dostal další titul nebo aby dostal další grant. Reakce, prosím, mám inženýr Svoboda. Já děkuju za tenhle poslední příspěvek, jo, protože já jsem nemluvil proti tomu, aby vědci publikovali. To by bylo naprosto špatně mě rozuměno, ale já mluvím proti té nadprodukci, která je hnaná tím mechanismem řízení, té scientometrie, té bibliometrie pořád nekoneční. Jo. Čili ano, samozřejmě, work, finish, publish. Akorát Faraday určitě nepublikoval jednou za týden. To je to. Peklo, který se tady rozpoutalo právě tím mechanickým hodnocením podle kvantity. Jo, to, samozřejmě, každý slušný vědec přece chce říct, na co přišel, co mu připadá, že jako za to stojí. Jenomže dneska se publikuje něco, co za to vůbec nestojí. Se publikuje kvůli těm čárkám. Takže ty vydavatelé na to čekají, jo, poněvadž oni rádi vám opublikují cokoliv. Jo. Některý líp, některý hůř, ale některý jsou líp recenzovaný, některý mizerně. A co já jsem tady říkal, že běžejí ty pokusy, jak to vyřešit, je právě to, že ano, stále někteří vědci chtějí publikovat v impaktovaných časopisech, aby se dostali do těch kvartilů správných decilů. A prostě těm, kterým dokážeme, tak teda zařídíme to, že nebudeme platit víc, u Wileyho neplatíme víc za to, že teďko tam máme nějaký počet těch tokenů, tomu říkáme, na to, aby tam ten článek byl v Open Accessu, než kolik jsme platili za pouhý čtení. Tak děkuji. Teď prosím, Honza Konvalinka se hlásil, myslím, dřív. Tak profesorka Lomová a pak tady ta dáma z klobouku. Jo, já jenom se vlastně přidávám k tomu, co tu přede mnou zaznělo, že proč publikujeme, že ideální je, že publikujeme proto,
že jsme něco udělali a chceme se o to podělit, chceme se zapojit do nějaký diskuze k tomu tématu. Zároveň ale se prostě publikuje proto, že to vyžaduje systém a je to ještě horší než jenom individuální nějaký promotion, ale na tom závisí ta instituce. Jo? To je prostě tak provázaný, že na tom závisí i budoucnost mé katedry, mé fakulty. Jo? Takže asi je opravdu potřeba přistoupit k tomu problému, na jedné straně prostě pranířovat predátorský časopisy, dávat si pozor na Open Access, hledat nové cesty. To je bez pochyby, ale to je vlastně jenom, jako, jak to říct, no, to je ta šlehačka na tom dortu, ale my musíme prostě si umět obhájit systém a to znamená taky i říznout do vlastních řad, o tom není nejmenších pochyb, do těch institucí, ano, ale prostě obhájit si systém, kde vědci skutečně publikují jenom, když mají co říct a pak dělají kvalitní věci a nemusí to být 100 článků ročně, jo, tak pardon, to asi opakuju, co tu zaznělo, ale chtěla jsem ten institucionální rámec do toho dostat. Děkuji, teď profesor Konvalinka a potom tady ta dáma v klobouku se hlásila. Děkuji moc, já se omlouvám, že jsem přišel pozdě, ale z toho, co jsem zaznamenal po svém pozdním příchodu, mě nejvíc z duše mluvil pan Václav Štětka z Británie. Ty motivace jsou podstatné pro to, aby jsme ty problémy vyřešili. Já jenom upozorňuji na to, že spoustu těch motivací jsme odstranili, ale hodně lidí o tom neví třeba. Jo? To mě vždycky znovu překvapí, kolik věců u nás si myslí, že se peníze rozdělují podle kafemlýnku v radě vlády. A třeba na univerzitě na to pořád narážím. Oni si to fakt myslejí, že ta univerzita dostává peníze podle kafemlýnku, což vůbec není pravda už 8 let. Problém je, že si tak rozdělují ty univerzity uvnitř. A to už není vůbec jako problém teda ani rady vlády, ani těch lidí, co sedí tamhle vepředu. To je opravdu vnitřní, interní problém těch univerzit, kteří to takhle dělají. Akademie by to také nedělala nikdy, mimochodem. Takže jako já, když jsem přišel jako prorektor na čerstvý prorektor na univerzitu, tak jsem byl šokovaný, jakým způsobem jsem rozdělil peníze a že lidi publikují jako blázni, aby měli čárky, což jako opravdu na mém rodném ústavu jako nikdy vlastně problém nebyl. A já jsem byl překvapen a strávil jsem 8 let tím, abych dal dohromady hodnocení univerzity, které by nebylo založeno na kefemlinku. Ale zase na druhou stranu musím upozornit na to, že ten kafemlínek jako byl úplně špatně, ale scientometrie není špatně. Jo? Kafemlínek není scientometrie, jsou dvě různé věci. Mít trojčlenku, která bude rozdělat peníze podle toho, kolik kdo nageneruje jakýkoliv bodů, je úplně špatně. Mít scientometrii, která aspoň v některé obory dává informace o tom, jak si stojí v mezinárodním srovnání, jak si instituce stojí v mezinárodním srovnání, je super, protože co je alternativa? Alternativa, jako tady to někdy vypadá, jako kdyby před scientometrií tady byl rajský systém, kde moudří mužové a ženy, jak si rozhodovali o tom, co je dobrá věda. Nebylo to tak, počítali se čárky, přátelé, já si to pamatuju ještě, na to jsem dost starý. Takže scientometrie je dobrá věc, když se správně aplikuje v oborech, kde dává smysl, ale nesmí vést k přímý generaci publikačních bodů a rozdělování peněz. Na národní úrovni už nevede. To je důležitý. Na dobrých institucích už dávno nevede, na UOCHABu nikomu žádný čárky v MDP a k ničemu nepomůžou. Taky to lidi dělají ne kvůli UOCHABu, ne kvůli našemu hodnocení, ale protože bohužel jsou ještě místa instituce, které to vyžadují. A naše selhání několik z nás, kteří tady jsou, a hlavně moje teda je, že se radě vlády nepodařilo zabránit tomu, aby byly ty šílené indikátory v NPO a v OPJAK. To se nám prostě nepodařilo, protože to prostě velmi dobře známá ředitelka jednoho odboru na ministerstvu školství tam narvala zpátky, když jsme to proti tomu protestovali a nikomu z nás se nepodařilo tomu zabránit. Jsou tady bohužel oborové rady, který pořád, a to jsou naši kolegové, ale jo, kteří chtějí mít 4 čárky, aby mohli dát habilitaci a je to alibismus, protože jsou líní si to přečíst tu práci a jsou líní říct, že to je špatně. Ta oborová rada, ty kritéria se může udělat sama. Honzo, neříkám to špatně? Nebo to je věc oborové rady, jaký má kritéria pro obhájobu PhD? Já vrtím nesouhlasně hlavou v tom, že problém je nejenom ta lenost, ale ten malej český rybníček, to znamená ta ochota říct nahlas, že můj kolega nemá na to, aby něco. Tohle to je veliký problém. Dobře, všichni se opírají, a ty to víš velmi dobře, všichni se opírají o ta kritéria, která ve skutečnosti mají být nepodkročitelnými minimy, od kterých se má odvíjet
další posuzování ano. vědeckými radami, komisemi při obhajobách a tak dále, ale všichni to používají jako berličku k tomu splnila kritéria, ano. Má na to jako, nárok. Jako projektor univerzity jsem strávil 8 let tím, že jsem vysvětloval, že že habilitace nebo profesora se dává významným vědeckým osobnostem a je tam nějaká berlička, jako, která je indikativní, prostě jenom jako informace o tom, že ten člověk je docela kvalifikován, možná, jo? Ale že to neznamená ani, dokonce ani ne nepodkročitelný minimum. Měli jsme kolegyně na CERGE, která dostala habilitaci v ekonomii, ačkoliv měla jenom 4 publikace, ale za to ty správný. Ale tohle to chce odvahu a tohle to se obávám, že nic jiného než dlouhodobá práce nás všech, co jim o to jde, a zostudování kolegů, kteří to také nedělají, nepřinese. Já si myslím, že vlastně už na té národní úrovni už se to stalo, akorát, že lidi o tom nevědí a jedou pořád podle těch zažitých vzorů. A bohužel se nám, a to je teda velký průšvih a je to na 5 let dopředu, se nám to zase vplížilo do NPO a asi do OPJAKů teda, jo. A s tím teda jako budeme něco zkoušet dodatečně dělat, ale je to strašně těžký a je to bohužel ministerstvo školství v tomhle případě konkrétně. Omlouvám se, není to vlastně open science, jako jinými slovy zrušit motivace pro masivní publikování vyřeší většinu těch problémů, které pak potom nebudeme muset řešit a opravdu jsem dělal, co jsem mohl a tak trochu jsem selhal teda. Všem se vám za to omlouvám. Tak teď ta dáma s kloboukem se ptala a potom tady kolega vedle profesora Matase a to by byl asi, a poslední bude teda, aha, tak ještě Martin, a potom musíme taky dát prostor lidem ze Zoomu. Jsou-li tam nějaké dotazy, to já nevidím tady. Tak dobrý den, já se možná teda nejdřív představím, já tady nejsem asi známa. Takže já jsem Dagmar Hanzlíková z Univerzity Karlovy z Centra pro podporu Open Science a kromě toho pracuji ještě jako asistentka redakce v akademickém časopisu. Ona už se diskuze trošku posunula, já jsem chtěla reagovat ještě tady na pana ředitele Svobodu, kde říkal právě o tom množství publikací a ty motivace, jakože teda vědci jako spoustu publikují a časopisy jako chtějí publikovat a chtějí jako ty publikace a tak. My to zase vidíme z pohledu toho časopisu, kdy naše šéfredaktorka jako zrovna nedávno taky odmítá spoustu článků, který nám posílají vědci, prostě částečné výsledky a říká, ano, je to zajímavý výzkum, ale nás zajímá ten celek, jako to až dokončíte jako tu celou myšlenku a publikujete ten celý výzkum, ne, že vám tady někde v nějaký dílčí analýze vyšlo P je menší než 0,05, tak to pošleme holem k publikaci. Takže i ty časopisy s tímhletím bojují, protože my pak máme vlastně jako ta kvalita těch článků, co tam jako chodí, tak prostě když nám chodí jenom takovýhle jako dílčí výsledky, tak i pro ten časopis jako je to potom problém. Takže tady minimálně aspoň ty kvalitnější časopisy, teda asi to nebudou všechny vydavatelství, ale minimálně jako ty kvalitnější časopisy nebo časopisy třeba zaštiťovaný různýma těma učenýma společnostma pro mě, tak určitě budou jako stát na téhle straně taky. A druhou bych chtěla pak reagovat ještě na pana Konvalenku, kde říkal právě o těch indikátorech v těch NPO a v těch OPJACích, tam zase z hlediska Centra pro podporu Open Science, kde my to vlastně řešíme, snažíme se pomáhat těm vědcům, dávat to do těch grantů, aby ty podmínky teda splnili a naplnili, tak za námi chodí vlastně nešťastní vědci, kteří říkají, no jo, jako Open Science je fajn, nám to jako v principu nevadí, sdílení jako vědy je jako hezký, ale stojí to strašných peněz, teď my na to nemáme tady prostředky, ty objemy těch financí, kterými se na to můžeme do těch grantů napsat, tak nejsou dostateční na to, aby to pokryly a jsou to nějaký další administrativní zátěže a podobně, typicky třeba v OP, jako je to teďka data management plán, který je tam daný naprosto nesmyslně, tak my to jako potom řešíme a potom věci za náma přesně přijdou s tím, že jako open science je nesmysl, protože je to jako nastavený takhle blbě, ale to není jako inherentně problém open science, to je prostě problém toho, jak jsou nastavené podmínky právě v těchhletěch různých grantových žádostech a podobně. A pokud se tohleto podaří nějak společnýma silama jako všech tady zúčastněných změnit, tak by to bylo strašně super. Děkuji. Prosím. Děkuji, já jsem jenom chtěl na to, co říkal Honza Konvalinka. Samozřejmě ty čárky jsou tam často proto, že ono je to nejjednodušší, že jo, prostě to je nejjednodušší, nejlevnější, nejrychlejší způsob, jak něco vyhodnotit. To, že je úplně blbě, to je jiná věc, ale prostě je to nejrychlejší, že jo. Tak to prostě je a proto se to tam objevuje. A pokud nebudeme tlačit na ty poskytovatele a na vůbec i na ty univerzity a na všechny, aby s tím něco dělali, tak jako, ale zase na druhou stranu asi jim na tom budeme muset dát nějaký
peníze, protože to hodnocení kvality něco stojí. Prostě to je, jak počítání čárek nestojí nic, když to hodnocení kvality něco stojí, protože to někdo opravdu musí udělat. Takže zadarmo to nikdo asi dělat nebude. Mimochodem, já nevěřím Diamond Open Access. Nevěřím tomu, někdo to zaplatit musí. Jo, to prostě, to si no, myslím, tam je sponzor, že, který to platí. To no, je... jasně. No, prostě to je takový jako virtuální Diamond Access, protože vždycky to někdo jako zaplatí. Že jo. Jo, já jsem ještě chtěl k tomu hodnocení. Já jsem rád, že tady slyším, že ta metodika 17 jako třeba trošku se posunula, když jsem jako teďka koordinátor té metodiky, ale chtěl jsem říct jednu věc. Já jsem si tady teďka rychle udělal nějakou v Insights, nějakou analýzu. A když tady bylo zmiňováno to MDPI, jo, třeba, tak když se podíváte na nárůst publikací v MDPI v České republice a v Anglii, tak je to úplně to samé. No, jako v Anglii je to za posledních let 5x, v České republice je to 7x. Možná záleží na oboru, jo? Taky ne. Takže myslím si, že ten nárůst, jako, jo, tady je pětinásobný nárůst od roku 2017 do roku 2021, v Anglii je pětinásobný nárůst publikací v MDPI. Jo? Takže fakt není to zase český fenomén, aby jsme si tady neříkali, že je to prostě čistě český fenomén. Není. Jo? Je to opravdu, tohle to se jako děje všude. Jo, ale je to špatný fenomén. Je to špatný. Mimochodem, jenom takový dotaz, jo, kontrolní dotaz. Víte, kolik je nových publikací ve VOSu za jeden rok, za rok 2021, kolik přibylo ve VOSu záznamů napříč všemi obory? Tipne si někdo? 3,5 milionu. 3,5 milionu nových publikací za rok. A jenom ve VOSu, prosím, jo. To ještě je spoustu dalších platform, jo. Takže a to je přesně plus to. 5%. No, to je přesně to, co tady říká pan ředitel Svoboda, ta nadprodukce je naprosto brutální. A pokud s tím něco neuděláme, tak to fakt jako povede do pekel. Tak teď poprosím Martina Lebla, potom se hlásil profesor Baran tam vzadu vidím a pak teda Jirka Matas a pak bych poprosil přece Zoom. Já jsem jenom chtěl říct, že vlastně mně se líbil příspěvek paní Lomové a pana taky, že to je globální fenomén, že to jasně to není český problém nebo český fenomén, je to globální, celosvětový a proto prostě, ať to je teda reklama na příští týden, o tom vlastně globálním pohledu a prostě zkušenostmi bude diskuze příští týden v úterý. Děkuji, profesor Baran. Abychom to upřesnili, tak doktor, aby to bylo jasné tady. Děkuji za pozvání. Napřed k tomu Open Access, asi se shodneme na tom, že za ideály se musí platit a to vždycky a dokonce i na tom, že některé ideály, a to známe my starší, z praktického života se dokážou zvrátit v něco, na co jejich tvůrci ani nemysleli. Ale já jsem chtěl říct něco k tomu, co poznamenal, nebo co o čem mluvil Honza Konvalinka. Já myslím, že máme společnou a nejenom s ním více než 8letou zkušenost. Trochu toho popela na hlavě, na našich hlavách možná je a patří tam, ale myslím si, že málo. No a méně. Já jenom připomenu jednu věc, že COVID pro nás teda v té věci, o které mluvíme, začal vlastně v březnu 20 tím, že nabyl účinnosti zákon, novela zákona 130, která definitivně legislativně zlomila kafemlejnek. To se povedlo, trvalo to více než 10 let, ale to samozřejmě, a v tom má Honza pravdu, nebo nejenom on, ale ti, kdo to znají a vědí, bohužel to nevedlo k definitivnímu řešení věci, protože na to zákony nestačí. K tomu je zapotřebí praktického života v těch, řekněme, institucích, v tomto případě, kterých se to jako týká. A hlavně se to týkalo a týká se to dodnes všech poskytovatelů, někoho více, někoho méně. Jmenováno bylo ministerstvo školství, ale nejede v tom samo. Dokonalá není ani akademie ve všech, řekněme, svých zajímavých údech. A to, co chci ale říci je, a tím bych to uzavřel, to řešení podle mého názoru je ve zlomu těch motivací.
jak o tom mluvil Štětka, jak to zopakoval profesor Konvalinka. Ty motivace ale možné zlomit je, není to tak složité, jak by to vypadalo, ale předpokládalo by to něco, pro co si myslím, že v dohledné době není šance, bohužel, a to je radikální krok na úrovni, a teď nevím, jestli se Tomáš nebude ošívat, na úrovni, řekněme, podpory hodnocení na té, v té rovině centrální. Myslím podpory jak institucionální, tak personální, tak finanční. Protože ten způsob, jakým je možné za současné situace na to národní hodnocení provozovat, včetně těch každoročních cvičení, která podle mě nedávají úplně smysl, ten způsob je dlouhodobě, řekněme, zdrojem té deviace v rámci těch poskytovatelů. No a to je asi tak všechno a mohl bych o tom mluvit hodiny. Předevčírem jsem o tom něco někam napsal nebo řekl do nějakého rozhovoru, ale to se nepatří. Tak děkuji, že jste mě pozvali a že jsem mohl k tomu něco říct. Děkuji, taky děkuji za to stanovisko Vědecké rady Akademie věd, co jsem tady promítal. Profesor Matas. Bych chtěl být pozitivní a vlastně mně se tady na celé diskuzi nelíbí, že vlastně to v atmosféře někdo zvenčí na nás vnutil nám nějaká špatná kritéria, my nic. Ty univerzity, kdo tady není z univerzity, ty gačry, kdo neseděl někdy v panu gačru. Ale mohli bychom skončit na této notě. Ve chvíli, kdy nějaké kritérium je kvantitativní, je špatně, je to něco jako princip špatného hodnocení a předevčírem si někdo stěžoval, oni mi vyřadili gačr, protože řekl, že jsem slibil málo článků za ty peníze, co na mě chce. Když tohle někdo řekne, jde z panelu. Když někdo napíše na ministerstvu více článků, více peněz, třeba, a to je ve všech těch hodnocení, je to principiálně špatně. To se dá opakovat, lidi se na to zvyknou. U nás docent více článků, více docent. Ne. A když si to tady všichni řekneme a budeme to opakovat, tak to stane součástí kultury a ta kultura postupně řekne, ne, já se musím dívat na tu kvalitu, na to nejlepší, na to vysvětlení, na to hodnocení, na to peer review. A když bychom skončili, více všeho není lépe, tak jsme se něco poučili. Děkuji, já teď jenom krátce se zeptám, jestli nějaký dotaz po Zoomu, kolega Vrtiška to sleduje, aby jsme nemluvili jenom my. Nikdo, tak můžeme pokračovat. Takže kolega... Jenom jestli můžu reagovat, pan profesor... Potom profesor Valenta. Pan profesor Trka říkal, co s tím, jako co jsou ty akční kroky, tak Open Science komunita jako ta podpora vědy, my jsme se dohodli, protože nám se také nelíbí, jak je třeba v OP jako implementované ten Open Science. Je dobrý, že se to stalo, jako když to řekneme z té našeho pohledu, ale nicméně jsou tam dílčí jako prostě problémy. Tak my jsme se dohodli napříč de facto univerzitami a napříč těmi asociacemi, které se o to starají, že prostě s MŠMT a už jsme s nimi to konzultovali, že až skončí OP, až se to tady všechno podá, tak jim se píšeme prostě asi 2-3 stránky věcí, které se nám prostě nelíbily, které dokážeme rozporovat, které navrhujeme, aby další poskytovatelé, když už to budou dělat, aby udělali jinak. Jo? A to byla právě super, že se rozvedla ta diskuze, že je to i o vás vlastně, o vědecké komunitě a jak si nastavíte tu část jako vědeckou, protože ta podpora sama to nezvládne, třeba tady změnit některé ty grantové schémata a tak dál, ale pokud budeme třeba fungovat dohromady, tak by se to stát mohlo. Děkuji. Děkuji. Profesor Valenta. Tak my vlastně jsme se posunuli spíš jako k otázce hodnocení než vlastního open access, takže já bych vlastně řekl, jak tady padlo, že máme časopisy lepší a horší, čili máme nějaký žebříček časopisů a ten je udělený podle impact faktoru, že? A takže když někdo dá 5 nejlepších publikací, tak je to vlastně podle nějakého žebříčku impactu nebo renomé časopisu. A problém je ten v Open Access, že tyhle ty časopisy, třeba ve fyzice, chemii, jako většinou fungují v hybridním modelu, který mně přijde jako úplně nejhorší, co existuje. Protože jsou placený dvakrát, že? A teď ty věci, když budou tlačený do publikování v těchto časopisech, tak, a ještě Open Access, tak budou těm časopisům platit dvakrát. Jo, takže tam je konflikt toho těch veřejných peněz, práce vědců zdarma a soukromýho zisku těch společností a z toho nevím, jak ven, že? Tohle to je jako velký problém
o kterým se nemluvilo. Co je férová cena za publikování? Ty ceny jsou obrovský. Ano, o tom bude příští, myslím, že to bude jistě velmi důležité. Jsem chtěl jenom doplnit, co mi přišlo, že tady vůbec nepadlo, jako tady. Děkuji. Ještě někdo? Profesor Trka. Jestli k tomuhle můžu poznámku, třeba pro mě tohle to je úplně jako zbytečná otázka, zbytečný problém. Já, když budu mít něco, co výsledek, který dostanu do nejlepšího časopisu v oboru, tak je mi úplně jedno, že to bude drahý a že to je časopis, který není open access a ještě někdo zaplatí. Mně to je fakt jedno. Protože ta prestiž, která z toho plyne a důležitost toho výsledku v nejlepším oborovém časopise je prostě k nezaplacení, jako je v té reklamě, prostě, sorry. Tohle vůbec není ten problém. Jako fakt, opravdu open access není vůbec problém. Já myslím, že ve skutečnosti nejdůležitější k tomuhle, co tady padlo, bylo, že kolik z vašich studentů a postdoků se zajímá o to, jestli to je open access nebo ne. Všichni chodí na Science Hub. Všichni si stahují články ze Science Hubu. Tohle to je úplně zbytečná debata prostě. Tady jde o to, že to je neetické jednání těch vydavatelů, že jo? Tož vlastně, když mluvíme o predátorech, tak to je ten hlavní problém a tohle je vlastně podobný problém u nepredátorských nakladatelství. No, dobře, jako abych teda na to reagoval, na to, co jste říkal, a čím poznáte teda ten prestižní časopis? Tak v našem oboru, který je poměrně úzký, existuje několik desítek časopisů, a jeden, který vydává americká společnost hematologická, je považovaný za nejprestižnější, je tradiční a má taky shodou okolností vysoký impact faktor, ale publikace v časopisu Blood je prostě nejlepší, co můžete v tom oboru mít. No a teď třeba jde o to, že ty vlastně často ty teda prestižní, který často tedy přejímáme to, že vlastně se na ně implicitně za prestižní považujeme ty s vysokým impact faktorem, tak ty teď vlastně patří pár nakladatelstvím. Že? No a teď je otázka tedy, jak vlastně, jestli je to správný ten pohled, že jestli opravdu ta jejich prestiž není vlastně aspoň částečně vlastně způsobená tím velkým tlakem toho obrovského nakladatele. Že? Prostě jde o tu, a tak je to třeba částečně i v matematice. Že? Jo. A nevím, u vás určitě to tak není, vy přesně víte, prostě, že ten pojem prestižnosti prostě u vás je správně, u nás v mý komunitě musím říct, že to tak jasný není. Já myslím, že u nás posledních 30 let jasný je. Tak... Takže ještě znovu dáma v klobouku. Děkuju. Já bych chtěla jenom tady reagovat na kolegu, jak z toho ven a co je ta prestiž. Ono často je to právě i kolem té komunity těch vědců, kteří tam jsou a kteří v těch časopisech publikují. A třeba v lingvistických časopisech byl časopis Lingvistika, který byl pod Elsevierem, kde právě taky jako v reakci na to padlo tady na začátku Cost of Knowledge a vlastně ten editor-in-chief, což byl Johan Rorik, který taky hodně na tohleto téma mluví, přišel potom s tím plánem S a podobně, tak on vlastně se domluvil s tou svojí redakční radou a s tou svojí komunitou a založili si časopis Glossa, který potom teda je open accessový, sehnali si financování, sponzory a podobně, ale vlastně on vzal celou tu lingvistickou komunitu, to znamená jakoby ty prestižní lidi, to znamená v tom novém časopise mu vlastně pořád publikovali ti noví prestižní lidi a tím se vlastně jakoby zachoval ten prestižní časopis mimo ten Elsevier. Tak to je jenom příklad. Že tam se hlásil kolega? Potřebuje mikrofon asi. Já tady mám ještě. Jo, Martin chce reagovat. Nebo... Dobrý večer. Já si neznáte, já jsem Martin Janda z Přírodovědecké fakulty Jihočeské univerzity. A já bych moc chtěl poděkovat vůbec za to téma, za tu diskuzi, která tady je. S něčím soucítím víc, s něčím míň. A dalo by se na tom debatovat hodiny, přemýšlím o tom už taky leta, asi lépe možná třeba i někde u sklenice piva. Já teda osobně prostě open access skvělý, přístup k článkům skvělý. Mě by zajímalo, jak k tomu třeba využít tady zmíněný bioarchiv, archiv nebo tohle, kde prostě vlastně ty data sdílíte zadarmo, jo, někde.
A já ve svém chování a snažit se publikovat v současné chvíli je to tak, že nechci publikovat za 1500 euro, za 4000 euro a tak. Hledám časopis, kde to bude zadarmo, ale současně chci využít bioarchiv, aby ty data byly dostupné, čímž vlastně splním obojí. Mně přišel docela zajímavý argument Daniela Municha, nikdy mě to nenapadlo, že ten bývalý systém toho předplatného vytvářel daleko větší tlak na vydavatele mít kvalitní recenzní řízení a tohle. To mě do téhle chvíli nenapadlo. A ono totiž, to moje přesvědčení tady s tím souvisí ještě s jednou věcí. Já prostě nejsem schopný přijít k nám na vesnici do hospody a bavit se tam s lidma, kdybych jim řekl, že publikuju za 2000 euro z jejich daní. Já prostě nejsem schopný to vysvětlit argumentem, když my jsme to dřív platili jako instituce. Já si totiž nemyslím si, možná, že to existuje, to vyčísení, ale fakt nevěřím tomu, že ten dřívejší systém byl tak podobně drahý jako ten současný. A současně si myslím, že by se dal vymyslet systém, který samozřejmě něco stojí, to publikování i Open Access něco stojí, ty servery něco stojí, ale jsou časopisy, které podle mě to nabízejí, jsou schopni to nabízet daleko levnějc, ale ty si spočtou ty náklady, které potřebují na to vedení serveru. Ta ediční činnost je v podstatě částečně zdarma, recenzní zřízení je zdarma, ale tady ten problém je, že je nastavená částka 1500 euro a pokud přijde 500 publikací nebo 1500 publikací, tak to je jako, že to je ten výdělek. Zatímco ty společnosti, které by se odpíchly od toho, kolik potřebují na přežití, podle toho, jako, že asi by to šlo nastavit trochu jinak. Takže pro mě jako open access je fajn, ale open access princip, že platím 1500 euro a vejš za publikaci, fajn teda prostě není. Martin? Pro mě osobně je to vlastně tohle téma je přesně o tom, jak vlastně nahradit nebo jak vlastně zařídit, aby naše komunita měla vlastně větší vliv na to publikování. Třeba v tomhle je skvělej ten Diamond Access. Ale vlastně to samo o sobě, prostě je to v dnešní době je to marginální věc. Že? A ten jev je společenský a je vlastně hluboký, vyvíjí se sám o sobě a prostě tak, to jsem chtěl říct. Jirka Matas, prosím. Já bych vyřešil celý Open Access zadarmo tak, že řeknu GACHRu, řeknu ministerstvu, všechno, co budete dávat do RIVu, bude ležet ve fyzice na archivu, ve výpočetnice na archivu, v biologii na bioarchivu a všechno je hotovo, nestalo mi to ani korun. Potom Cornell, který teda to provozuje, ten archiv, mu pošlu 10 milionů darem a budem v pohodě a všechno jsme to vyřešili. Každý může dát technickou zprávu, ve Francii to mají dlouho, měl SNRS nějaký hall a všechno, co jsem vypublikoval, musel jsem nezákonně předtím položit na hall. Je to tak jednoduchý, jedna věta a všechny peníze, co do Open Science, nepotřebuju to, řeknu, dej to na Open Access server, který v každém oboru je. Tak, prosím. To jste se hlásil. Já tam knihovny nechám na pana ředitele a když tak... Může mít svoboda teda. Tak no. Dobře. Něco jako oběd zadarmo neexistuje, na tom se asi shodneme. Prostě Diamond Access někdo zaplatí. Že to platí někdo, buď to je to nějaký sponzor, nebo se to zaplatí z něčeho jiného, ale prostě něco to stojí. Prostě ten publikační proces stojí, ty servery stojí, elektřina se do toho musí lejt a tak dále a tak dále. Prostě zadarmo v oběd není. Není stokrát levnější. No ano, ale někdo do toho dává tu energii, někdo platí. Samozřejmě já mám určitě velmi silné námitky proti tomu, aby Elsevier byl 30 let na newyorské burze v černých číslech. Jo. Prostě z marží 40%. Přes daněním, jo. Tak nějaký daně platí. Jo. Ano, tam peníze, do toho peníze tečou. Já nepléduju, já nejsem agent Elsevíra. Ne, ale tak tam... jako my to neuděláme, to si musíte udělat vy. My neplatíme, my nejsme fundátoři. NTK je nástroj, který si zjednala tady ministerstvo
aby kupovalo časopisy placený. A teďko na nás spadlo to, že se snažíme zařídit, aby za stejné peníze se mohlo i publikovat v těch časopisech, ve kterých někteří zde v sále rádi publikují. U těch placených vydavatelů, jako je Wiley. A tam je důležité říct, že předtím... Snažíme se, aby to nestálo víc. Pan Jean Marek a potom chcete, profesor Trka. Jestli chcete jednotlivé vědecké komunity přejít na publikování na otevřených serverech, tak to udělejte. Jo. Jako, ale my nejsme, NTK tomu není schopná pomoct, pardon. Tak a důležitá věc je, že teď vy to vidíte jako věci, že teď po vás ceně do 4000 euro, ale předtím to byly 10 miliony jako na instituce. Takže ty peníze tam prostě byly, to nebylo o tom, že teď je to prostě vidět. Ale já vám rozumím, jako, že ono to nebude levnější, ale jako plus minus, já si to vysvětluju, budeme mít plus ten open, jo, když to tak bude, to je jako nějaká baseline, co já jako beru. Pak jste zmiňoval, že se vám nelíbí vlastně, jak Evropská komise jakoby nastavuje prostě open science jako takový, ale ono to není jenom o tom, že oni si nastaví do Horizonu nějaký podmínky, ale ono je to o celé jejich jako... politice, jak to dělají a jak se snaží vlastně i oni tlačit na ty vydavatele, třeba skrz, já nevím, Open Research Europe a další věci, které se teprve nastavují. No a pak se tady řeklo, že v každém oboru je teda nějaký ten jako uznávaný preprintový server, no tak není úplně v každém. Prostě nejde to jenom tak. A to je právě celá tady ta idea té třeba Evropy, o čem jsem mluvil, tak oni teď chcou investovat dost peněz do toho, aby tohle se dotvořilo. Ale na druhou stranu je strašný jako hejt vědců, že prostě oni mě nutí publikovat CC BY, musím za to platit prostě a tak dál. Ale oni na druhou stranu říkají, ale tady vám dáváme nástroje, jak to nějak jako vyřešit. A plus od roku 2020 de facto v České republice už máme desítky odborníků Open Science, kteří jsou připraveni pomoct, ale jako vědecká komunita je až tak neposlouchá, nebo jim říká, no vy jste ti administrátoři, dobrý, tak mě napište ten data management plán, tak já zase přijdu za půl roku. Jo. Ale to je o tom, že pokud se bavíme o tom, že je to nějaká jako integrální změna vědeckého, jako jak přistupovat prostě k té vědě a zachovat to, co je to jádro, open science není věda, to je prostě podpora, to je jako jiná forma prostě nějakým způsobem řešení tady toho, tak potřebujeme pro vás vědce, abychom se bavili. Potřebujeme mít přes RVVI vyřešenou národní strategii, abychom se mohli i ty další veřejnoprávní instituce k tomu prostě stahovat a nějak to jako změnit. Takže to je jenom za mě. A takže já bych si nic víc nepřál, kdyby to takhle bylo, co vy říkáte tady, pane profesore. Ale váš obor, máte celo jako vědecký chci říct, prostor? Že v našem oboru je to tak, že já mám 100% svých článků, mám open access a nezaplatil jsem skoro nic. Proč? Protože to není tak, že publikuju tam nebo tady. Dám to na archive, pak to nechám projít recenzním řízením. Jmenuje se to skoro stejně nebo úplně stejně. Lidi to najdou u drahého vydavatele, zjistí, že mají skoro to samý na archivu, nezaplatí nic. Je to, jako to může udělat každý. Každý z nás v oboru informatiky a z dalších můžou mít skoro všechno open access a zároveň publikace. Samozřejmě, vydavatelé se brání, prosím, zakážou vám prosím, to, ale nedokážou trochu to. Trochu to schladíme, tu diskuzi, na řadě pan profesor Trka, potom profesor Hocek. Prosím vás, tohle je taková ta klasika multioborové debaty, že každý si myslí, že jak to je v jeho oboru, tak je to všude jinde. Prosím vás, není to všude jinde takhle. Není to prostě pravda. V našem oboru není možný publikovat bez placení publikačních příspěvků, ať už open access, nebo přímo časopisu. Prostě takový časopisy neexistují. A pokud se týče propagace těchto preprintových serverů, tak já jsem jeho velký odpůrce tohodle, protože tam můžete rád pomenutím jakoukoliv sračku. A ona tam bude viset, bude tam viset leta a nikomu to nebude vadit, budou jí lidi citovat, budou se na ní lidi odkazovat. Podívejte se na článek o tom, že COVID virus je uměle zkonstruovaný. Nesmysl, který vyvrátili lidi, kteří tomu rozuměli během několika dní a přesto ten článek tam bude viset, bude žít svým vlastním životem. Prostě preprinty jsou zlo, který škodí vědě. To nesouvisí s otevřeným přístupem, ale nerecenzovaný preprinty jsou zlo. Já bych ještě, jako nebyl bych takhle radikální, ale ještě bych polemizoval s kolegou Matasem v tom, že jako ten model, který vy představujete, stejně někdo platí, protože jako vy si dáte preprint teda na preprintový server a pak publikujete v časopise, který má předplatný. A jako to předplatný musel stejně někdo zaplatit, takže to rozhodně zadarmo není. To jako je to zadarmo pro vás osobně, ale jako ten systém to stejně někdo zaplatí. Zaplatí to knihovny a vydavatel nemá problém s tím, že dáváte věc, která už je publikovaná?
Ne, to dneska umožňují. To dneska umožňují. Jako to Creative Commons, to jsou ty recenze, různé licence. Tohle je zcela legální, ale stejně to někdo zaplatí, stejně to zaplatí ty knihovny u toho vydavatele. Jo? A jako pokud člověk chce, aby jeho článek byl čten, což všichni chceme, tak se stejně musíme dostat do nějakého z těch lepších žurnálů, který se čtou a nebejt jenom na tom preprintu, protože jak tady říkal kolega Trka, prostě na tom preprintu jsou prostě miliony a miliony článků, který prostě jako půlka z nich může být špatně, prostě nikdo je nečet, nikdo je nerecenzoval, prostě jako tohle jako není cesta, kterou jako by se věda měla ubírat. Ale souhlasím s tím, že ten trend vede k tomu, že prostě ty věci budeme dávat na ty preprinty, ale budou se potom jako dál publikovat, i u těch preprintů by to potom měl být nějaký jako očistný systém, aby tam nezůstávaly ty kraviny. A ten zatím vymyšlený není, protože ten, co se tam dá, to tam zůstává. Ten archiv to má, takže tam zůstává, ale dá se tam další verze, která je opravená, je tam napsané, že to vyšlo nakonec v časopise Journal of ACM, nic takového, takže to tam je. Ale to samozřejmě je pravda, že to je oborový, to souhlasím. Já bych prosil už poslední tři dotazy maximálně, a možná jenom dva, kdyby byly. Tak tady kolega. Dobrý den, já jsem Borovička, řadový mykolog. Chtěl jsem se zeptat, chtěl jsem možná atakovat trochu tu základní myšlenku, nebo jsem se chtěl zeptat, vy všichni třeba z panelistů souhlasíte s tou myšlenkou, že teda jakýkoliv vědecký výzkum podpořený veřejnými penězi musí být teda za každou cenu publikovaný v open access režimu všem dostupný. Je to tak nebo ne? Mně třeba napadlo, že když půjdu do Národního muzea, tak taky vlastně musím zaplatit vstupný, přestože to je státní instituce placená z veřejných peněz. Děkuju. Prosím, kolega Marek. Já myslím, že tam ten základní a dobrý princip, co se teď nastavili, je as open as possible, as close as necessary, takže komercializace a různý právní, to jako jsou legitimní důvody, proč to neotevřít. Ale samozřejmě je tam ta snaha, aby co nejvíc toho bylo otevřeno, ale když to nedává prostě smysl logicky, tak to dělat jako se nemá. Jo? Ale jako ten trend je jako poměrně jasný, kdy v informační době, aby bylo co nejvíc veřejně zaplacených jako peněz do veřejných výsledků. Asi tak. Pan Mdění Svoboda. Já jenom drobnou poznámku. Jako jeden z prvních, který v Evropské komisi plédovali za open access, aby byl všeobecně povinný, byli ministři průmyslu, Rada pro konkurenceschopnost. Ta idea je ta, že to přinese prostě ekonomický profit. Ano, doplnění. A ten druhý ještě? Je, že z toho se dá pak financovat ta věda, že jo, když budou daně a zase to zaplatí. Ní dotaz? Nebo připomínka, prosím. Já se jmenuji Karel Heim, nejsem členem učené společnosti, ale strávil jsem v akademické radě 4 termy a jeden term ve vědecké radě a byl jsem 4 roky v RVVI, takže něco o tom málo vím. Open Access sleduji od 80. let minulého století a mimochodem byl jsem v létě 2004 autorem prvního protestního dopisu, když tehdejší šedá eminence Marek Blaška rozeslal dopisy všem poskytovatelům o tom, že se v zákoně někdy v příštích letech odsne kafemlejnek, když to zestručním. Odsnul se tam přes naše protesty v roce 2009 a byl tam do velmi nedávna. Tam bych polemizoval teda s kolegou Konvalinkou, jestli tady je. Já mám pocit, že MŠMT rozdělovalo peníze podle kafemlejnku ještě před 2 lety mezi univerzity. Možná už to bylo jinak, ale když tak postupovalo proti zákonu. To je jedno, ale co jsem chtěl říct, chtěl jsem upozornit na jeden problém, který já vidím, který tady zatím nepadl, protože vlastně ve všem, co se tu, o čem se tu mluvilo, se uvažovalo o tom, že vlastně recenzenti pracují zadarmo a že ten recenzní systém je vlastně nestojí nic. Jo. A já vidím, že aspoň v mém oboru, a chtěl bych vědět, jak to vypadá v jiných oborech, ten systém kolabuje. Jo. Já vidím, že i do časopisů, které jsou v mém oboru považovány za velmi dobré, tak se tam dostávají, už tady bylo řečeno to ošklivé slovo, ale dostává se tam vlastně povl. Jo. Čili komunita vědecká nestíhá. A když slyším, že tam je 3,5 milionu ve VOSu nových článků a roste to, jo. Roste počet vědců, ten tlak na publikování je stálý,
takže roste to soustavně, je to monotónní už řadu let. Jak si s tím vlastně ta komunita má poradit? Jo? Jestli, já jsem slyšel úvahy, že třeba recenzní řízení může být otevřené, může být honorované, registrovaní recenzenti a tak dále, ale zatím na to nedošlo. Jo? A myslím, že na to nedojde, ale myslím, že ty dopady jsou opravdu jako velmi vážné v současné době už. Zatím to tomu nepadlo, je to věc na přemýšlení, nemám teď žádný řešení. Takže ještě poslední technická poznámka profesora Hocka. Já jsem chtěl říct ještě jenom jednu poslední technickou poznámku k tomu, co tady padlo vlastně od kolegy Marka a od kolegy Svobody. To tady vlastně ještě jako se nediskutovalo a to je to, že vlastně v tom systému předplatného je ještě jako jeden aspekt, který byl úplně jinak, že vlastně průmysl hodně čte, ale málo publikuje. Jo? A v systému předplatného ten průmysl, vlastně velké firmy si předplácely žurnály, platili do toho systému a jako poměrně nemálo peněz. A jako platili jednotlivý články, kupovali si jednotlivý články, protože když třeba jako prostě chtěli jenom jeden článek, tak třeba zaplatili $50 za to, že si prostě koupili jeden článek. To v tom minulém systému toho předplatného vlastně z průmyslu šlo docela dost peněz do systému. Teďka vlastně je to výhodný pro ten průmysl, protože ty málo publikují a hodně čtou, tak budou číst zadarmo, nebudou do toho dávat nic. A tohle jsou peníze, které v tom budou chybět. Jo? Proto taky logicky jako ty průmyslové lobby tlačili na to, aby byl ten open access, ale jako pořád ty peníze v tom budou chybět. Jenom aby jsme si to uvědomili, že to není jako nula od nuly. Čili to byla závěrečná technická poznámka. Já bych chtěl poděkovat kolegům panelistům, jednak těm na Zoomu, panu docentu Kosařovi, doktoru Štětkovi a zde přítomným štovému pořadě profesoru Hockovi, Trkovi, Danielu Munichovi, který se omluvil, že odchází, myslím, že říkal, že jde do parlamentu nebo něco takového. A pak to panu inženýru Svobodovi, inženýru Markovi a kolegovi Vrtiškovi za to, že to celý takhle technicky jsme zvládli. Díky za pozvání. A ještě poslední pozvánka na věc, která bude za týden. Prostě ještě vydržte. Jenom přijďte za týden na pokračování.